Dámy a páni, chlapci a děvčata. Ondro, moment, moment. Nelez mi do kšeftu, já ho tu na minutu nechám a ten mi hneď hovorí můj slogan. Já ti ukážem, jak se to robí. To je moja veta. Dámy a páni, chlapci a děvčata, Ondra Hipšer. Ahoj. Tak dámy a páni, mám tu Ondra Hipšera, ktorý mi skoro ukradol môj úvod a rád by som sa opýtal, hlavne predovšetkým poďakoval, že došiel, ak ho náhodou ešte nepoznáte, slovenský hlavne motorkári, tak je to veľký motocestovateľ, ale aj cestovateľ. Človek, ktorého si moc vážim a ktorý je hodný obdivu a ktorý je hodný sledovania, k tomu sa určite dostaneme. Človek, ktorý prešiel čas Afriky, veľa cestuje, človek, ktorý má 23 rokov a jeho odvaha pri cestovaní fakt ako hraničí s tými najlepšími a určite sa oplatí o ňom si povedať viac a práve tu dneska je. Takže by som ťa ešte raz veľmi pekne poďakoval, že si došiel na môj rozhovor. Inak mimochodom sme v Čechách, sme na Morave, kde Ondra je prvýkrát, je to pravda? Jak sa ti páčila cesta, jak sa máš a hneď dokonca ti dám ťažkú otázku, kto je Ondra Hipšer? Tak ja ešte jednou zdravím, ahoj. Děkuju moc za pozvání. Hele, cesta byla nejdřív strašně pěkná, pak jsem měl na dálnici, takže už to nebylo tak fajn, ale na druhou stranu tak jsem si aspoň udělal takový svoje karaoke a zatancoval jsem si na motorce a zaspíval jsem si, což já dělám často. A hele, Ondra Hipšer, 23-letý kluk, který se zbláznil do cestování a nějak tomu podřídil úplně všechno, jako... A keď sa ťa opýtam, kde by si môj host, kde by si môj divák, slovenský motorkár, kde by si ťa mohol pozrieť, keď ty hovoríš slovo cestovanie, ja viem, čo to u teba znamená, ale kde by si ťa mohol nájsť on? Hele, tak najde mě určitě na sociálních sítích, tam vystupuji pod svým jménem, takže Ondra Hipšer, přeláskovaný U, no, s tím, že vystupuji primárně na Instagramu, TikTok bohužel nemám, protože mi umřel díky Proci, Africe. Proč si netancoval? Prosím? Jsi netancoval na těch videách, ale... Ne, já jsem tam měl tak úspěšný video, až mi to zničilo sledujícíma profil. Neblázni. Ano. Vážně? Ano, úplně stejný jsem mi pak stalo na Facebooku, takže... OK. Takže na Facebooku to je ještě zachranitelný, na TikToku už to zachranitelný nebylo a na ten jsem se nakonec úplně vykašlal. Mm-hmm. Takže jsem skončil primárně na Instagramu plus Facebook, no a teďka se nějakým způsobem snažím projít konečně na YouTube, mm-hmm. ačkoliv na to úplně není časová kapacita, ale postupně se do toho snažím dostat. Musím povedat, že Ondra je strašně vyťažený, dělá toho strašně hodně, má veľa projektů, ale k tomu se určitě dostaneme. Každopádně chcem se opýtat ještě jednu věc, když už hovoríš o těch sociálních sítích, ty si robíš aj, pokud vím, si tam robil aj svoje deníčky, ne? Keď cestuješ, je to pravda? Jasně, to začalo vlastně teďka nevím, který rok, prostě když jsem měl na první cestu na Balkán, tak vlastně mě tak jako napadlo, že píše se cestopisy a tak a já vždycky na cestách to dělám stylem, že postnu vždycky fotku z toho dne nebo fotky a k tomu napíšu do popisku prostě deníček z toho dne s tím, že do budoucna bych to pak chtěl sbírat a vlastně dát dohromady jako celý cestopis. Já jsem to právě chcel, právě aj tu byla jedna otázka, jinak chcem se ospravedlnit na případný zvuk, jsme právě na Morave a dneska nám fakt hodně fouká,
ale každopádne to stojí za ten krásny výhľad, ktorý určite teraz máte. Takže ak prípadný zvuk není úplne ideálny, je to fakt kvôli tomu, že fakt hrozne fouká. Každopádne, práve som sa ťa chcel opýtať, keď ty si robíš tieto denníčky, plánuješ niekedy aj v budúcnosti knihu vydať? Myslel si nad tým? Prebehla ti tá myšlienka? No jasne, určite. Ja som prvý kupujúci. S podpisem. Jasne. Jakože je to rozhodne na stole, si myslím. S tím, že spíš já teďka dost přemýšlím nad e-bookem, že bych udělal jako e-knížku. Hlavně z toho důvodu, že prostě to vydávání je nákladný a nevím, jestli by se to v tom... Jo. No co ty, ty to máš na stojánku, na mě to spadne. Není problém. Ne. No. Já ti dám vědět včas. Jasně, když tak žuji. Bacha, padá ti to. No, ale určitě jako nad knížkou přemýšlím, ačkoliv ty náklady spojené s tím jsou jako hodně, pokud to neděláš ve velkotisku. Určitě. Takže jsem spíš přemýšlel jako nad e-bookem plus třeba si to vytisknout jenom pár kusů jenom pro sebe a pro známý a tak. Nebo prostě pro nějaký, jako, nějaký fanoušky, který o to budou mít fakt zájem. Ale na druhou stranu jako... Ten e-book je jinak fantastický nápad, jinak to mi nenapadlo a já budem strašně zvědavý, čo napíšeš v budoucnosti, no. Lebo má fakt co říct. Každopádně, chcel bych se opýtat, kolko si zemí zatím prešel, asi si to počítáš? Hele, teďka jsem to počítal, jsem na nějakých 36-37 zemích, plus minus. 36 pre Slovákov. jo, s tím, že... Oni už se začínají opakovat, že jo? Ono, no jasně, nemůžeš stále. Když jedeš stále. Prostě kolem České republiky a tak, tak prostě se furt vracíš na ty samé místa, dá se říct. A ono pak už tam přidávat ty další země, pokud někam nevycestuješ dál, už se tolik nepřipisuje navíc. Ale určitě do budoucna chci víc, no. A chcem se tě opýtat, když už hovoríš o té budoucnosti, vraťme se do minulosti. Začali tě od malička zajímat hned motorky alebo auta? Jo. Já jsem vlastně vyučený automechanik, což byl velký omyl, protože jsem strašně nešikovnej. Ale jako... Náhodou zachránil mi bundu teda selfitičkou, takže sice to s autami nemá nic společného, ale zase šikovný, zase není úplně nešikovný. Jo. No, prostě jsem vběhnul tady do vody, no. Tak jasné, lebo bude se jde koupat, teraz. Každopádně... No, ale jako vždycky mě spíš brali auta než motorky, ačkoliv teda jako... Táta od malička měl motorku doma, máme ji do dneška, ten roku 660. Dědové měli pionýry, takže... Čiže motorkáři jsou v rodině? Jo, já jsem z rodiny motorkářů. A nějakým způsobem jsem k tomu jako byl vedený spíš jako celkově, i k autům, i k motorkám, že tam se jako ty rozdíly tolik nedělaly, s tím, že já jsem spíš jako byl na ty auta. No a pak jako přišla moje 16. První motorka, nebo já jsem předtím měl malinkou motorku, ale ta spíš nejezdila, než jezdila, ale to už jsem jednou říkal. Takže... Co to bylo za motorku? Vůbec netuším. To byly Vánoce, kdy prostě najednou se objevila za gaučem, takže... A to mi fakt bylo jako... Pozdravujeme tatínka, skvělý, skvělá koupě. To mi bylo jako pár let, to jako... Jasně. No, ale... A první motorka tvoja? Varadero 125. Oh. Kterou má? Totiž to Ondra dodnes. Ano, mám jí do dneška. On neprodává motorky, co je skvělé. No, teďka mám versi se 6PD a uvidíme, jestli toho nepošlu do světa. Mm-hmm. Ale zatím Varadero vůbec nevím, proč bych prodával, neboť prostě takováhle motorka už nikdy nebude. Je to 125 ve dvou válu, prostě to... A ještě do V, takže to je jako opravdu bomba, absolutní. No, jako, s tím, že... Ještě do a toho je to vlastně ale ta... aj o srdci, víš, jako ty peníze ti, co si za to koupíš, víš, jako, víš. No, zároveň to není motorka za 100 tisíce, je to právě, za 10 tisíc, mížil, který jako vím, že za tu motorku vždycky dostanu. A zároveň prostě, jak říkám, ta motorka už nikdy takováhle nebude, je to prostě relativně velký cesták, když to vemu já se svojí velikostí, ačkoliv jsem, když jsem jezdil na něm, tak jsem byl razantně lehčí, ale... Ale prostě vejšku mám plus minus stejnou, tak jsem na tom nevypadal jak vosa na bombónu a dalo se na tom cestovat, měl jsem na tom kufr, takže jsme mohli vyrazit i po Česku. Je pravda, že jsem na tom nikdy nebyl v zahraničí, že všechno po Česku, ale to byly taky krásné výlety. No a vlastně jako ta 125 byla boží a tam je to tak jako začala formovat, i když mě spíš bavilo jako
když jsem si pak v 18 vybíral motorku, tak to bylo spíš jako do sportu a tak. To jsem se právě chtěl opýtat, že všetky ty motorky, které znám, jsou většinou cestovní alebo nějaký takhle zaměřený, ale jezdil si aj na sportovní motorce, ne i vlastně. Teď se pýtám, či si jezdil aj na nějakých motorkách jiných. Jo, sportovní, jo. Na háček. Teďka mám díky vlastně mojí spolupráci s K2M to možnost testovat spoustu motorek, takže teďka jsem měl na testování Rebel 11-stovku, zkoušel jsem si Horneta 7-pade, který má vlastně stejný motor jako Transalp. Já jsem ho tě zkoušel v recenzii. Pozdravím ministra vnitra, bylo to zahraničí, můžeš kluji spávat. Já na naháči se necítím dobře, mě vadí, jak seš jako nalepený na řídítkách. No jasně. Já radši sedím rovně. Třeba včera jsem jezdil celý den vlastně na CL-ku 500 Hondě a to jsem teda říkal, to mě jako fakt bavilo. Ten motor já mám strašně rád. Tím jsme lítali na poještědu a bylo to úplně boží. Jako to je nováčikom fakt doporučujem, to je skvělá, to je držák motor, to je klenot. No, to je opravdu jako boží. No. Ale když teraz říkáš tohle, takže ty nejsi typ jezdce nějaký sportovní, že by si, jinak se tě opravdu, byl jsi na okruhu, děláš kolena, kombinézek, nikdy? V životě. A okay. Ani tě to nikdy nelákalo? Já mám jednu smůlu, kterou spousta motorkářů nemá, a to je put sebe záchovy. Okay. A já se bojím. A ještě vtipnej, no. Já jako, když jsem jezdil na tom Varaderu, tak tam jsem fakt jako v obrousu stupačku, až mi praskla, jako jo. Ale nemáš prostě tu ambici, že by si si koupil supersport a to ani náhodou? Ne, vůbec. Mě to spíš baví právě na motorkách takovejdlech. Já se jako rád projedu, myslím si, že nejsem úplně na špatný úrovni, že takový ty... A predovšetkým to chcem povedať, pardon, rýchlosť alebo náklon nerozhoduje o motorkárovi, není to cieľ, aby si to diváci zase zle nevyložili. Ne. Jako já jezdím v klidu, já jsem hodně... Bezpečné, čím jsem starší, tím jezdím ještě pomalejc. To jsem povedal takže... já v minulém rozhovore, že já jsem trošku divočák, to zase dobře pozná aj okruhy a já rád dělám zle, ale čím viac cestuji a vidím aj ty lidi, a to nemusím se tě pýtat, lebo vím už odpověď, lidi, jak vidíš, jak pozerajú na telefon a tak ďalej, taky, a hlavně při tom cestování, já si to chci užít, nikam se nenaháňám a snažím se jezdit pomalšie, bezpečnejšie, jasne. Já jako občas mě tak jako chytnou saze a nějakým způsobem rád se projedu. A nejsem žádný jako závodník, nejsem žádný zkušený jezdec nějak extrémně, jsem takový jako hodně průměrný, bych řekl, možná trošku nadprůměrný, ale fakt jako decentně. Možná spíš tím, že prostě na té motorce už něco naježděno mám, než úplně, že bych někde byl v nějakých školách a tak, ačkoliv teda jako hrozně bych chtěl. Určitě to do budoucna mám se v tom jako zdokonal. Zapoj se, teraz mám súťaž o motoškolu, možno vyhráš. To, že super. Si můj host, to nic neznamená. Super, tak to bude super, když to vyhraju. No jasně, a proč ne, jako je to. A ta šance to už ti nikdo neuvěří. Ne, já to budu losovat tak, že mám asi si dám do nějaké sklenice ty jména a foknu výfukem do toho a něco vyletí. Takže... Jo, takhle. To nemůže nikdo povědat, že by to byl podvod nebo něco. No pozor, to ti někdo řekne, že jsi tam těch lístečků jsme jmé neměl pět. Veď budem. My jsme se dohodli na provizi, ale to je jedno. Jste mi moc sympatický, ale budu radši, když si sednete tam. Ne, dělám si prdel. Každopádně, tohle bylo velmi zajímavé a kdyby jsem... aby jsem preskočil tenhle úvod, co se týká motorek, lebo jasně, máš to, teraz prepačte, vyrástal jsem tuto na Morave, tuto jsme mali chatu, vyrástal jsem s mojím dětkom, s mojou babkou, kteří už jsou neboštíci a moc mi chýbají. Každopádně, vždycky, když s někým hovorím česky, tak automaticky prepnem, aj keď moja čeština není nejlepší. Každopádně zkusím za slovensky trošku, aby náhodou se v tom divák slovenský motorka nestrácal. Chcel jsem se tě opýtat jednu věc. Máš nějakou kategorii motorek, ak nepočítám adventure, alebo toto, která se ti líbí, scramblery, alebo něco, či už po designové stránce, ale možno by si nevěděl představit na tom jazdit. Teďka si úplně trefil hřebíček na hlavičku. Scramblery. Protože já mám dokonce teďka možnost koupit si vlastně moji jako úplně nejvíc vysněnou motorku, vlastně výměnou za Transalpa. Což je Triumph Scrambler 12-stovka XC. Tak to je bomba, kamaráde. S tím, že jako, to je jako velký můj sen si to jako vzít a cestovat na tom, což teďka nevyužiju té nabídky, nechám si to ještě na později. Ačkoliv teda já nemám úplně jako nutnost tu 12-stovku, ačkoliv ona je prostě nejlepší v tom, že je prostě velká, jako extrémně velká oproti i těm ostatním Scramblerům. Ale já bych teda radši motorově 900, protože já na tím velký objemy moc nejsem. Takže Scrambler je rozhodně.
primárně právě Triumfy. Mm-hmm. A hrozně mě baví právě motorky typu Rebel 1100, Harley a podobně. Užíváš si to jízdu, to kochačku. Mě přesně baví si buď to sednout na takovouhle motorku, kde sedím rovně, jako je právě Scrambler nebo tohle z toho. Jasně. A pak se mi fakt zalíbilo prostě vzít si kokos na hlavu, vzít si koženou bundu a prostě projet se 50, 60. Počíváš hudbu přitom? No jasně. A co počíváš? Hele, já opravdu jako úplně všechno. Všeho chuť, ale, jasně. Ale jakože opravdu jako všeho chuť. Já to mám od AC/DC po ABBU. Jako opravdu já taky, úplně všechno, jako jo. Takže já jsem tancující jezdec. Jako já si tancuju, já si zpívám. A, taky, kamaráde. A jako opravdu, já to mám ještě jako rozdělený, že v autě poslouchám mluvený slovo, že v autě vlastně neposlouchám písničky. Máme to strašně podobný s Ondrou. A na motorce právě jako primárně písničky a občas mluvený slovo. Takže, takže jako na motorce jako neumím si představit jezdit bez interkomu. Jako jo, jinak to mluvené slovo já taky někdy mám rád, hlavně když jsem se dostal na území, kde nebyla Evropská unie a mal jsem je stáhnuté nebo jeden nebo dva albumy. A ono ti to omrzí už, když to počúvaš non-stop, ale to mluvené slovo mám taky rád a proto aj navážu, že Ondra, a nejenom Ondra, ale i já plánujeme podcast, že jo, v budoucnu, takže budeme moc počúvať i Ondru. Kdy to bude asi? Už to mělo být, takže teďka se to blbě říká, jako jsem moc ale rád, bude že jsi to zmínil, protože nějakým způsobem to beru jako závazek, což se mi líbí. Okay. Na druhou stranu je to o nějakých přípravách, je to o něčem se k tomu odkopat, překonat nějaký takový ten prvotní, že to stojí za nic a že to musí nějakým způsobem začít gradovat. Ale chtěl bych právě teďka, když odjíždím do Skotska, tak právě ve Skotsku využít toho času, co tam budu mít a prostě natáčet tam. S tím, že... Jsem na to strašně zvědavý, Ondra, budeme všetci na to zvědaví. Ondra se strašně dobře počívá, už teraz máš tu možnost a má toho, co říct a precestoval toho strašně veľa, stále aj precestuje a budou ty zážitky nejen o motorkách, ale ukáže ti ty krásné věci vo světě. Jsme na to strašně zvědaví. Teraz ale prídeme už, keď jsme u toho cestování, čo je vlastně primárně tvoj obor. Všetci, čo cestujeme, vieme, že to stojí strašné prachy. Mm-hmm. A ty si mladý kluk, Ondrovi je momentálne 23. 23, klobúk dole je vala. 23 a prešiel veľkú časť Afriky, všetko stojí prachy. Chcel by som sa ťa opýtať, podporuje ťa rodina, nebo určite. Co deláš? Lebo ja tým chcem žiť, že pro mladého kluka alebo holku je už niekedy problém si vydelať na motorku a my víme, kolik stojí to cestovanie, kolik je za tým peniaz, takže řekni, co děláš, jakým způsobem hele, to realizuješ. Rozhodně, kdybych nezačal tím, že mě podporuje rodina, tak bych extrémně jako kecal, protože tu podporu od rodiny mám obrovskou, včetně toho, že jsem prostě k 18 nám dostal motorku, že prostě nemusím řešit spoustu věcí, jasně. Který přesně někdo řeší a díky tomu nemá ty peníze na cestování. Určitě. Já dá se říct, že většinu peněz, co vydělám, tak si půjdu do cestování, takže v tomhle tom je moje extrémní výhoda. Letos už se to nějakým způsobem rozbíhá, takže i ty peníze prostě se nějakým způsobem přicházejí díky cestování, což je strašně fajn. Ozvali se prostě loni sponzoři Šat. Teďka mám vlastně novou spolupráci s firmou Motovšem. Bravo. Zároveň jsem se stal ambasadorem značky XS, takže teďka právě příští týden nebo do odjezdu do Skotska by mi měla přijít nová kombinéza vlastně od XS-a. Kluďe mluv, já mám nějaké závěsky, co se týká větu, kluďe mluv. Lítám mu to tady. Zároveň tady vlastně mám spolupráci s K2 Moto, která mi nějakým způsobem zprostředkovala motorku a s kterou nějakým způsobem celkově dlouhodobě spolupracujem. Takže mám nějaký spolupráce, co se týče servisu na motorce díky nim. Teďka se našly i nějaké firmy, které mě nějakým způsobem podpořily přes nějakou technikou a podobně. Jasne. No a plus prostě pracuju. No. To je ale něco skvělý. Já jsem strašně rád, že mladého kluka tady podporuju, že se najdou firmy a podporují to cestování, lebo to není len o něm. On tím svým cestováním ukazuje nám, co je vo světě a motivuje strašně veľa lidí na to, aby vyrazili, aby se nebali, bojí aj velké mýty. My se k tomu pochopitelně aj dostaneme, nechci předběhat všechny otázky, ale jsem za to strašně rád. Že ti takto pomáhajú a chci sa opýtať, kdy už si zmínil tú tvoju rodinu. Vím, že si z motorkárskej rodiny, to už si spomínal, ale vím, že
aj táta ti chodí veľakrát naproti, podporuje tě extrémně, pozdravujeme celou rodinu, ale chci se tentokrát zastavit u tvoje sestry. Vím, že má sestru a vím, že je taky cestovatelka a že prošla Ázii pěšky. Víš o tom něco říct? To mě zabije. jo, jasně. Hele, moje ségra se s kamarádkou sebrali a letěli jedny prázdniny do Ázie a letěli do teďka přesně nevím kam, Tajvan a Filipíny. Mm-hmm. A rok na to letěli Thajsko, Vietnam, Laos. Mm-hmm. A prostě dvě holky s baťohama prostě prošly. Máte to v rodině? No, teďka mě napadá, že o tom tolik zase nevím. Aha, okay. Tolik toho neřeknu. No, jako. Ale to stačilo, já jsem jenom chcel ukázat právě to, že Ondra není jediný, že má i ségru, která taky ráda cestuje, takže máte to v genech. Jinak chcem se opýtat, dobře, začal si cestovat, už jsme si povedali tvoju prvou motorku, jinak chcem upozornit jednu věc, Ondra hovorí strašně podrobně o svojich cestách na motorkáži.cz a ještě u jedného chlapíka v autě, jak se Fairplay Finger podcast. Fairplay Finger, odporučám si pozrieť obidva, aby jsme tu nehovorili duplicitně, pozrite si to, bude to strašně zajímavé, kde hovorí príhody, historky, cestu na Balkán, určitě si to pozrite. Každopádně, já toto preskočím a chcem se opýtať, kedy ťa napadlo začať robiť besedy, lebo Ondra robí aj besedy, kedy ťa napadlo to vzdielať ľuďom, kde bol ten prvotný impuls? Teďka s tou Afrikou, protože aha, nějakým způsobem, jak jsi to už řekl, prostě nějakým způsobem se na to ty peníze vydělat musí. A zároveň to není úplně o penězích z těch besed, ačkoliv se tam taky jako peníze nějaký vydělají, ale primárně to je spíš jako o tom se zviditelnit a prostě to svoje jméno nějakým způsobem prodat. Jasně. Takže tam to bylo ve smyslu, že já hrozně rád povídám lidem, takže jsem jako přemýšlel, co. No a tak jsem nějak jako vymýšlel, že bych jako o tom povídal. No a nakonec se prostě nabídla možnost mít besedu. Mm-hmm. A vlastně z toho vzniklo, že jsem si nějaký besedy navrhnul jako sám. Má jsi stres prvýkrát? Ani moc ne. Ani moc ne. Já jsem úplně první besedu měl u táty ve firmě, takže jsem si to tam tak jako vyzkoušel. Jasně. Ale vlastně, když mluvíš o něčem, čemu to máš věříš, ráda, miluješ, no jasně, a co si zažil. Co si zažil, tak já to taky, já nějak beru, nejsou to besedy pro 100 lidí, je to většinou komornější, ačkoliv jako byly besedy, kde bylo jako hodně lidí, jasně, tak primárně je to prostě, že si to takhle říkáme spolu a jako... A tým lidem se to líbí, že jo? To jsou lidi, kteří... Ohlasy mám rozhodně jako pozitivní. No. To jsem právě chtěl říct, že... Já jsem byl už na pár besedách, Ondrovu ještě ne, ale tam ma čaká za pár dní, tak jsem na to velmi zvědavý. Každopádně lidi, co chodí na tyto besedy, jsou velakrát lidi, co jich zajímá to cestování a velakrát se ti musí pýtať veľa otázek. Odpovídáš každému? Píšu ti aj na internet? Jo, odpovídám. Snažím se, nebo takhle, většina influencerů nebo lidí, co jsou na sociálních sítích, by teďka řekl, mám jich tolik, že to nestíhám. Jo, za stolik jich nemám, takže já zatím odpovídám na úplně všechny. Jasně. A jsem rád, když se mě někdo na něco zeptá, s tím, že se snažím vždycky nějakým způsobem odpovědět, ale je pravda, že většinou se jako opakujou a jsou to prostě jako... Ty otázky jsou reportativní, no, jasně. Kde na to bereš peníze, jaký je Transalp, jaký jsou ty kufry, co by si doporučil. Jo, len já si myslím, že ono se to opakuje, len je super, že vždycky odpovíš, lebo pro teba je to tisíckrát, ale pro toho člověka je to prvníkrát, rozumíš? Že vždycky, no určitě, ne. Že... Jako to právě jedna z věcí, kterou bych chtěl mít v tom podcastu, právě spoustu dílů právě o tom, jak se odhodlat k tomu cestovat, a k těmhle budeme věcem, mít podobné témy, pak to porovnejte. K těmhle s tím věcem, protože prostě jsem si tím prošel nějakým jasně, tím startem i tím prostě, že jsem se přeložil motorku, což dělám do dneška. Letos to zase budu mít trošku jinačí. Učím se za pochodu a prostě, že je to primárně o tom prostě do toho skočit a nějakým způsobem jasně, vyrazit. Na druhou stranu je teda jako extrémní pravda, že já prostě ty záda té rodiny mám obrovský, takže já vlastně to vím, že máš tam tu podporu, jasně. Že vlastně jako, pokud se mi jako fakt nic nestane. Jako, dokud tě nezastřelí, je ano, to pohodě. Ano, přesně tak. Jasně. Tak já prostě vím, že ať se stane jakýkoliv průser, tak prostě za sebou mám obrovskou jako jasně, oporu. Já nechci moc preběhat, ale
ještě ho nikdo nezastřelil. A ještě ho nikdo neokradol až jedenkrát na Francii, že jo? Čiže ne na Balkáne, ne v Africe, nemusíte se tolik bát, v civilizované republice a dokonce, když tu byl Igor Brezovar, co přešel celou planetu, 135 krajín, tak ho ukradli na Žižkově v Praze. No. Takže jakože takhle. Jenom, když zastavíme se při té motorky, když si povedal o tom Transalpovi. Veľa lidí, aby to náhodou nemátlo, to je Transalp, až aj napriek tomu, že je zelený, lebo on je jediný na světě, je to tak? No, jako, já to říkám, ale zatím jsem jinýho zeleného neviděl. Takhle. Jasně. A víš, že jinak máme z toho strašně veľa společného? Já keď jsem počíval tě rozhovory, Ondru, tak já jsem si všiml, že máme strašně veľa věcí společných a to jsou rovno vlastně tyto motorky. Lebo na EKME, keď vyšla, odhalili Transalpa, hneď vedľa odhalili Vestroma a pre mňa to bola láska na prvý pohľad. U ňo to bolo to isté a po 4 dňoch ty si volal, že ho chceš, že? Ja som nevolal, ja som kvôli nemu, nebo takhle, ja som spojil moju cestu z Portugalska do Prahy s tým, že som ho pri tý zastávce v Praze objednal. No, no jasne. A keď si ho videl na tej EKME, ty si hneď... Ja som ho nevidel na EKME. A OK. Ja som na EKME nebyl. Ale myslím ako vizuálne, cez fotky, no, nebo cez video. Ja som proste jenom sa koukal na fotky z EKME. Jako. A si řekl, že to je ono? No, ja som sa totiž rozhodl ako pro Transalpa už predtým, než ho vydali. Mm-hmm. Protože když som si kupoval Versise 6PD pred těma 5 lety, tak on... To nebyla ta cestovní motorka, po který jsem úplně jako prahnul. Na druhou stranu v těch 18 já jsem jako byl takový, jako, že jsem nevěděl, co vlastně chci. Mm-hmm. Byla tam nějaký jako MT-07, protože mě tak jako lákala ta silnice. Takže já jsem chtěl jako cestovní silniční motorku. Já jsem se vůbec necpal do terénu. Jasně. A já jsem hrozně chtěl Yamahu MT-07 Tracer. Tehdy jenom Tracera 700. Mm-hmm. Ale na tom jsem se projel a hrozně mi to nesedlo. Jasně. No a Vestrom byl jenom klasický a až po tom, co jsem si objednal Versise, tak teprve přišli s tou verzí s drátama. No jasně. S tím předchůdcem vlastně 6PD. Jo, jo, jo. No a my jsme šli na nějaký výstavě a já jsem si vybral Versise. No ale když jsem pak měl Versise snad rok, tak jsem říkal já, když vyjde KLRO nebo Transalp jdeš a budou mít kolem 70 kW, a 21 vepředu, tak do toho jdu. Protože aby si mal ten potenciál i v terénu. Jo, přesně tak. A mně tam nešlo tolik o ten terén, ale o to, že mám jako cestovní motorku. Mm-hmm. A pro ale stále je to lepší, ta 21, když se zatouláš někde, proč ne? No, jako dneska už mi je jedno, jestli to je 19 nebo 21. Na to, ono závisí podle terénu, kde jezdíš. Přesně tak, jako já tím, že jsem jako do terénu nějak moc jako nehrnu úplně, no, jasně. Ačkoliv to jako chci změnit, tak si myslím, že na to, co já jako jezdím, tak je vlastně hele, to, co jsem projel s tím Versisem, když jsem v Albánii sjížděl po horách prostě. A... To chci říct, že my máme stejnou krvní skupinu, on byl v Albánsku a stretol jiného motorkáře, opravně, když to řeknu zle, a ten mu povedal, s Versisom si se zbláznil, taďal nechoď. A peňho to bylo jasné, jdem taďal a zvládol si to. Jo, jo. Bez problému. Ono totiž to, ja som predtým mal Hondu, Horneta, a tiež som to dal na drapáky, robil som si strašné prasačiny aj v horách, tiež som nechcel byť limitovaný, a keď mi niekto povedal, že sa zbláznil, keď som videl tie GS-a v tých lesoch, a ja som tam lietal na Hornete, no bolo to super. A práve na tej EKME, keď vyšiel toto, ja som to mal presne naopak, ja keď som videl toho Vestroma, to bolo presne na to, čo ja robím, a hlavne u mňa to bolo super, že ja tiež som hneď zavolal týmto pozdravujem Styx, veľký profesionáli, obchodníci s motorkami. A ja som zavolal a ja hovorím, ja tú motorku chcem, jak ty, okamžite. A hovorím, my ani nevieme špecifikácie, ani cenu, ani nič. A to sa ani nedá. Ja som sa tak do nej zamiloval, že ja som písal do Japonska. Ja som bol tak zbláznený do tej motorky. Ja som ich otrval mesiac o mesiac a klobúk dole pred ich trpezlivosťou. Tak mne, aby ma, dá sa povedať, ma trošku uklanili, mi povedali v januári, že môžem prísť dať zálohu v dobe, keď nikto na svete nevedel, koľko to bude stáť. Ak to není láska na prvý pohľad, tak už neviem. Ja som zálohoval niečo, čo som nevedel, koľko bude stáť. No ale keď som videl, že 20-litrová nádrž, rozumíš, quickshifter v cene, nastaviteľné vidle, odprúženie vpredu, vzadu a veľká svetlá výška, pre mňa to bolo, a ešte nehovoriac o tom, že tá výbava, síce je to plastové, ale bolo to ako v tom, tak to bolo super. Zároveň máme spoločné s Ondrou to, že keď on vyrázal na cestu, ty si dal kvôli šadu urobiť vlastné, lebo ešte na to nebol, jo, že? Jo.
Já jsem vlastně dostal šat. Jo. S tím, že celou dobu se bavilo o tom, že nebude horní plotna, že to bude muset nějak pořešit, nebo ten horní mezikus, ale že držáky budou boční. A nakonec už si teďka vlastně ani nepamatuju, jak to bylo. Prostě zkrátím to, přišla plotna, nepřišel ten mezikus. Jasně. A nepřišly držáky boční. Takže jsme to začali řešit, no a nakonec jsme to u Kybexe v Brně, čau. Pozdravujeme. Nechali vyrobit. S tím, že já jsem za ním prostě zajel, on mi to vyrobil, dali jsme si pivo u toho. A... Ale bez toho by to nešlo. A bez toho bych tam nedal ty kufry, no. Veď já jsem mal právě ten problém, že tím, že já jsem mal prvý v Československu tu motorku a tiež jsem potřeboval cestovat a pritom jsem makal jak blázen, tak zas ještě toto tiež nebolo ani bočné, ani rámy, tiež to nebolo, a nemal som toľko času, tak zase tú hornú platňu, to je na GSO, my sme tam urobili dve diery a my sme to modifikovali, aby to proste bolo možné. A to je práve aj to srdce cestovateľa, že sa nenechá zastaviť, že proste ideš. A jak si spokojný s kuframi? Keď ste si asi diváci všimli, máme tie isté, a to teraz nechcem robiť reklamu, ty si na ne prešiel Afriku, že? Jaké máš skúsenosti s zošadom? Hele, co se týče velikosti a tak, tak já mám vlastně 48-litrový, teda 48-litrový nahoře. Bacha, aby ti to nepadlo na hlavu. Já len, víš, když se to pohlo, tak no, pro jistotu, no. Ona nespadne. Ideš do Anglie. Nespadneš. Ne, vydržal si Afriku, ještě teraz musíš vydržet. No jaké mám zkušenosti s těmi kuframi? Hele, zkušenosti mám, primárně řeknu, že mám 48-litrový nahoře a 47-litrový v bocích. Mm-hmm. S tím, že jsou to fajn kufry, já bych řekl spíš pro cestovatele, který jezdí takovou tu klasiku do Alp a tak. Ačkoliv teda se vlastně na té cestě jako minimálně horní kufr absolutně boží, ten mě hodně baví. Proč jsi s tím Afriku? Co se týče bočních, tak tam se vlastně projevila, tady bohužel to u toho jednoho kufru, tam se prostě zbortil s tím, že to nejspíš půjde na reklamaci, protože to prostě blbě trefilo zrovna kámen a zbortil se. Ten druhej, tam mi ho sundala paní v Dachle, v západní Sahaře, že mi do něj nabourala, takže mi vlastně prasknul držák. Ten jsme slepili vteřinovým lepidlem, půjde to normálně vyměnit. Takže hele, jako za mě, jako já jsem tak nějak jako jsem se šadem domluvil, vzal jsem si od nich a byl jsem jako mile překvapený. S tím, že letos právě moje motorka jede s taškama, plus teďka vlastně mám tenhle ten SA45, myslím, že se to jmenuje, SV45, baťoch, který jsem se hrozně těšil, protože kompaktní, je to vlastně neoprenový baťoch, 40-litrovej, který budu mít místo topcaseu. Jsem hrozně zvědavý zase, já to beru takovou jako zkoušku pro mě, protože vždycky je z ním přeložený extrémní množství věcí a teďka vlastně pojedu jako tankback, camelback na zádech. Jasně. A vlastně nahoře baťoch a v bocích jako malý tašky, nebo 30-litrový tašky, což pro mě je jako malý. A jsem jako zvědavý, jestli se zabalím a tak. A zatím jako se na to strašně těším. A bohužel jsme došli k tomu, že se tam ty tašky nedají dát na ten modifikovaný držák, takže čekám, až mi přijdou držáky. No. A Ondro, a bude i díl, teraz nevím, či video, alebo v podcastě, kde by si aj to porovnával, lebo budeš mať tu možnost. Já ještě chcem povedať, že já tieto kufre od šadu jsem si vybral sám, jsem si ich aj sám zaplatil, jak celou tu motorku, ale medzičasom má tiež podporil šat a mi dá možnosť, budem mať tento rok vyskúšať adventure tašky a brašne, čo bude mať aj on. Takže som strašne zvedavý, že potom aj my si môžeme povedať jeho skúsenosti moje, ja ich tiež zobrám do extrému, ja som s tým tiež bol minus 11, 17 krajín, pršalo, snežilo, proste všetko. Ja som maximálne spokojný a som ale strašne som práve zvedavý a teším sa na tie adventure tašky. Budeš mať nejakú porovnávačku? Určite. Jakože já ještě než odjedu, tak určitě chci natočit primárně jako o těchto těch kufrech, protože jsem se k tomu ještě nějak nedostal a určitě to ještě chci udělat. Takže minimálně vyjde video o těchto těch kufrech jako takovejch, pak vyjde samostatný video co se týče těch tašek a pak bych chtěl určitě nějakou porovnávačku, až se asi vrátím ze Skotska a celkově jako z cest, až na to bude čas a zároveň až bude nějaká možnost a nějaký zkušenosti, abych to mohl srovnávat. No. Jinak mě strašně zaujalo. Mal som daleko jednu otázku, ale dám ti ju hneď. A ona bola, že či si ten typ, ktorý chodí naložený jak blázon, alebo naopak na ľahko.
Ja na začiatku len poviem, že ja som tiež chodil strašne naložený. Už teraz začínam mať systém, ale ty si prezradil, že si čo takého bereš. A teraz ešte chcem povedať jednu vec, hneď sa k tomu vrátim. A poviem Ondrovi pár otázok, ktoré som dával aj Igorovi Brezovárovi. Ne kvôli tomu, aby boli duplicitné, ale každý cestovateľ to vníma inak. Tak jak Ondro povedal, že není úplne divočák v teréne, Igor zase naopak povedal, že chodí veľmi bezpečne, nejazdí rýchlo. Každý to cestovanie vníma inak. Napríklad, dám ti príklad, ja, Balkanec, prídem na pláž a hneď pivo, party, vieš, že ľudia, a som extrovert, mám strašne rád tú energii. A naopak, ale keď tam prídem s introvertom, tak pre ňo je to peklo. On, pre ňo je ideálne ležať na sluníčku sám, takže každý to vníma inak, preto ti dám aj pár otázok, ktoré povedal on. A ty si sám potom od každého cestovateľa môže zobrať ten jeho pohľad, jasne. Takže to je veľmi zaujímavé. Takže teraz sa pokúsime poradiť aj začínajúcim cestovateľom, alebo ľuďom, ktorí by chceli zobrať tú motorku, hecnúť sa a niekam ísť, lebo je to najkrajšie na svete, preto to robíme. A chcel by som sa ťa opýtať, keď už sme pri tých kufroch, ak som hovoril, že chodíš nabalený, čo by si poradil začínajúcemu, čo si rozhodne musí nabaliť, ale čo naopak ty si zistil, že úplne zbytočne si to vláčil? Ja bych za sebe řekl, první cestu si vem to, co uznáš za vhodný a píš si seznam, co používáš. Mm-hmm. To je jinak dobrá rada. Protože mně se vlastně díky seznamům povedlo je vždycky ztratit a nemít je. takže já se to učím za pochodu, že si to tak jako snažím vzpomenout si, ale primárně je dobrý všechno nekrabičkovat. To je taková věc, která mě se tak jako... Já jsem si vždycky bral na tuhle kameru krabičku, na tuhle tu kameru krabičku, tady na ty kabely krabičku a měl jsem prostě jako plnej ten kufr vlastně jenom krabiček, který byly poloprázdný, ale byly pevný, takže zabírali strašně moc prostoru. A zároveň Honza Kopecký, čau, jestli na to koukáš, toulavá motorka, tak ten si ze mě třeba dělá srandu, že jezdím se židličkou, vozím si kompletní kuchyň sebou a tak, že si vezu, já nevím, vařečku, vozil jsem si nabíračku, jasne. 4 různý kastrůlky a tak. Já taky to vozím, jasne. No a jako tady jsem se zrovna nechal inspirovat, ale to si jdu s jedním a s jednou pánvičkou no. A nechávám část věcí doma, ale přesně, zase na druhou stranu, pro něj nesmysl, že beru židličku. Já třeba si ji 100% beru. A mimochodom, tyhle židličky jsou mé. Já jsem si... A na seba, keď si všimneš ten detail, modrá k modrej, zelená k zelené. Myslím na detaily, jak Adrian Monk. Nech se páči. No, takže prostě... No jasně. Ty si musíš najít to, co... To, na tohle to poučka není, protože někdo zase... chce mít na každý den čistý tričko, jo, jasně. Prostě, když to řeknu, někdo zase si veme dvě trička a jedno si vždycky vypere a druhý má sobě. Tohle si prostě každý musí najít nějakou tu symbiózu v tom, nebo celkově tu svoji zkušenost, co potřebuje, co nepotřebuje. Mm-hmm. A myslím si, že nějaká univerzální rada na tohle je... Neexistuje. Jako já jsem se ji snažil vymyslet a jediná, co mě napadla, je právě sepsat si, co si vezeš. To je jinak zajímavé. A dělat si nějaký poznámky, co jsem opravdu používal, co jsem nepoužil nikdy. Třeba zvážit, jestli brát nářadí. Já ho třeba beru, i montpáky a všechno, ačkoliv si na té motorce tolik toho neopravím, tak já na druhou stranu říkám, když budu mít to nářadí a někoho tam odchytnu, tak je daleko větší pravděpodobnost, že mi to opraví. Takže... Ale na druhou stranu pak jsou lidi, kteří zase nevozejí nic, co se týče nářadí. Jo? Takže v tomhle tom je prostě... No, v tomhle tom si prostě hlavně si nenechat radit od druhých, jeď s tím, co máš, když to přeložíš, ono se vůbec nic nestane, ono maximálně jako... Tak on... maximálně si s tebe někdo bude dělat srandu. Ano, ale asi tak jediný... to nehrá rolu, ale jasně, ale tam ono asi myslím, že aj veľa sa mení podle toho, kam ideš. Keď ješ okolo baráku, zase nepotrebuješ všetko, jasne. Ale inak toto bolo veľmi zaujímavé. A čo sa týka toho nážadí, napríklad si zober, ja ti poviem takú moju tajnosť. Ja nosím aj knoty, napriek tomu, že mám dušové gumy, ktoré sú mi tu na nic. Ja to nosím pre iných motorkáži, alebo jasne. Keď niekto má defekt. Víš, ako je to pro mňa váha, skoro nic, ale... Už sa mi dvakrát stalo, že som niekomu pomohol. To si mal vidieť ten ksik, když niekde na poli strane nič. Ja som požiekol, ja mám knoty. Bam, bum, bam. Nafoukalo sa to a človek je, že je to super. Taký na dušový pneumatiky vozím knoty. Jo, totiž to, lebo ne automechanik, my sme odborníci, ne. Dělám si se, hele, ale ty to vozíš z tohohle důvodu,
to... Já pro ostatní, no jasně. No, já to vozím, protože vždycky zapomenu je vyndat. A, takže, okay. Takže já si vozím tu taštičku s nima a jako už jsem taky jako jednou zachraňoval, no, ale vlastně nemůžu tady říct, že to primárně vozím pro lidi, okay. Ačkoliv bych teda jako si mohl taky jako říct, já jsem stejnej, ale vlastně já to vozím, protože prostě jsem línej vyndávat věci z baťohu. A, okay. A já jsem zas dobrý, on je línej, já jsem dobrý. Dělá si se, Andu. Každopádně, velmi pekně ďakujem, toto s tými deníčkami, jinak jsem počul prvýkrát, s tým plánem si to psa, a to je velmi zajímavé, určitě to vyskúšaj. A je super vidět jeho názor na toto, já mám zas trošku jiný. Každopádně, ako si plánuješ cestu? A to som povedal aj Igorovi, ne z bodu A do bodu B, lebo ten B sa vždycky mení, ale keď chceš tam vidieť tí kostely alebo niečo, jak si študuješ tie veci, čo sú na ceste, jak ich vyberáš, že tak to, tu sa zastavím, tu sa nezastavím? Vôbec nijak. Igor povedal to isté. Ty proste ideš. Ja proste jedu a když niečo vidím hezkýho, tak u toho zastavím. A nebo a primárne je proste, ono mi to padá do klína. Jako... Jasne. Prostě někde mě zastaví místní, běž tamhle, přesně v tebe se mi pomáhali, tak říkali, hele, půjdeme tady se s tebou projít po městě, ono ti to padá do klína. Prostě ono, já třeba jako nerad plánuju, protože pak máš nastavený nějaký itinerář a vlastně pak ti jeden den prší a ty seš 3 dny naštvaný, že jsi neviděl to, co ti zrovna pršelo. To radši jsem přišel do fáze, že jsem byl v Bosně, a spousta lidí mi říkala, ty jsi neviděl tyhle ty vodopády a ty jsi neviděl tohle. A já říkám, ne, ale viděl jsem něco jiného, jsem jako no, jezero. A on je jako, a kde? A já říkám, já jsem u něj spal, tam nikdo nebyl. A on je jako, ježiš, tyjo, to je hustý. Tohle obdivuju, vlastně... lebo já robím to jisté. Já například tuto mám taký malý kompas a jinak snažím se už pol roka zohnat barometer starý, že budem mať prvnou motorku, že budem vědět, jak bude, jaké bude počasie. Každopádně, aj presne v Bosne, já jsem jazdil podle kompasu. Ja nepoužívam navigáciu, tu mám buď v hlave a keď už fakt, že potrebujem, tak mám ju v interkome, že mi mluví, ale nerad pozerám doma a presne jak ty hovoríš, ja sa rád bavím s lidmi, ja to nechávam na osude, pre mňa je to väčší dobrodružství, jak si to niekde nalajnovať a proste ísť. To je ako, že to bolo super. Tak to, ja jezdím s navigací, s tým, že ja väčšinou... Adventure, podmienky, adventure motorky. S tým, že ja väčšinou... Teďka musíme počkať. Sme tu naspäť s Ondrom, prehodili sme si strany, sme na inom mieste, išli sme po krásnej lúke, dali sme do toho aj adventure. Ľúbilo sa ti to, Ondro? Bolo to super. Bolo to super, trošku sme divočili, každopádne tam už to bolo, čo sa týka vetru, tak nemožné nahrávať, že už sme sa báli, už nám všetko lietalo, tak sme sa presunuli sem do lesa, kde je to nádherné a vlastne pokračujeme v rozhovore. Viem, že aj ty rád spíš pod čirákom a v kempoch a tak ďalej, aj keď si vždycky vyberieš pochopiteľne aj postel. Ale veľa ľudí, ktorí aj mňa kontaktuje, si hovorí, ja by som chcel ísť niekde k moru alebo do lesa a tam by som si chcel postaviť ten stan pri motorke. Jak si si vybral ty stan? Jak si k tomu pristupoval? Hele, akože když to vemu úplne ze široka, tak ja než som jel na Balkán, na první cestu, tak ja som predtým si nikdy v živote nestavil stan. OK. Neumiel som si zabaliť spacák. Ja som byl absolútne v tom jako nepolíbenej. A vlastně jsem šel na e-shop, koupil jsem si stan, který mi přišel dobrý. Nakonec jsem si jako, mám ho do dneška, vlastně vyšel mi jako fakt dobrý, jo? Ale je to pro 2 lidi, takže se do něj normálně vejdu. Já úplně nejsem na ty úplně maličkatý stany, zase mám rád nějaký komfort i v tom stanu. Karimatka tam mi nevydržela nikdy celou cestu, takže ty kupuju každý rok nějakou. Jasně. Letos jsem si koupil nějakou v Decathlonu, tak uvidíme, jak vydrží. Snažím se mít vždycky nafukovací nějakou komfortní a spacák mám prostě od Husky do nějakých minus 15, myslím, takový ten klasický, co má, co jsem si všimnul, že má většina. Ale těch minus 15 to už je limit, kdy no, píšu, lebo to jasne, je jasne, rozdělené. To možná jsem to spletl, možná je to do minus 5, já ani nevím. Jasně. Jako, já jsem zatím spal spíš jako v 60, než úplně. Však právě. Ale já jsem vlastně jako před Balkánem tohle to vůbec neuměl, takže já jsem tak jako nakoupil to. Věděl jsem, že je firma Husky, věděl jsem, že je dobrá, tak jsem si od ní nakoupil kompletní výbavu a vlastně jsem to jako neřešil. Dneska už bych to nějakým způsobem hodnotil převážně podle velikosti, kolik to zabírá, než úplně jako jaký to má nějaký preference, protože si v tomhle tom vždycky nechám poradit. Já v tomhle tom se nějakým způsobem neorientuju.
takže, nebo chtěl bych se v tom začít orientovat, ale doteď se v tom neorientuju. To chce takže, zkušenosti, no jasně. Takže si spíš jako zajdu někam, kdo tomu rozumí a nechám si poradit. A já primárně teďka koukám na tu velikost, ať už po rozbalení a bude to komfortní a zároveň, abych to co nejlíp zbalil. Na druhou stranu teď jsem se třeba naučil zbalit fakt jako prakticky stan bez toho, aniž by si potřeboval nějakou taštičku a tak. Je to fakt jako super v tom, že i ten velký stan se dá zabalit domala. Je to prostě, určitě, jasně. Je to prostě o tom, o nějakých těch zkušenostech, presně, který prostě díky té cestě získávám a dneska bych spíš bral právě tu praktičnost, co se týče toho stavění, že prostě ten stan, který mám, tak se staví strašně příjemně, postavím ho během pár minut. Mm-hmm. Dokonce jsem to nějak i stopoval na Instagramu, myslím. Ale neblázni. No, dokolik nějak... si to postavil? No do 5 minut. Ok, to je solidné. Do 5 minut jsem bydlel. Jako to je solidné. Hlavně ono se to oplatí a to odporučám trénovat tuto věc, když jdeš do krajín, kde je teplo, lebo sama si aj uzná, že keď je horko, toto je na zblázněně. No. Ono, když je horko, tak já si ani ten stan jako nestavím. Já si jako postavím tu moskytiéru. A... Gorila to nebude. Já si postavím moskytiéru a ani tam tu plachtu nedávám, protože to se uvaří. No však jasné, no jasné. Jakože samozřejmě těch 60 stupňů je extrém, který byl přes den, jako jo, v noci tam máš jako daleko míň, ačkoliv jsem nikdy nezažil takovou saharskou zimu, vždycky jsem zažil spíš to saharský vedro, vlastně teďka tady ukazuju botu a tam mám rozteklý asfalt, no roztekla se mi ta bota na asfaltě, ale... Jak jsi zvládal na motorce to teplo, keď bylo 60 vonku, 60? No jako, moje motorka nemá teploměr, takže já tak jako odhaduju podle toho, co mi ukazuje. To nemá teploměr? Ne. A, okay. Jenom když připojíš telefon, ale ono je tak jako k ničemu, že no, já to nepoužívám. Ale telefon říkal něco kolem 60, na sluníčko mohlo být ještě víc. A on spíš, to vedro, já jezdím v takový tý síťovaný, v tom síťovaném tričku s chráničema, takže tam jako nějakým způsobem to ochráněný seš, ale zároveň to je prodyšný, je to síťovina. A jazdíš se ti v tom dobře? Já to miluju. Já jako měl jsem od Alpinestaru, teďka mám od RSTčka. Doporučuji to úplně všem na léto. Zároveň třeba lidem na skútry, když jsem ještě prodával oblečení, tak jsem to všem cpal na skútry, protože ty si tohle to koupíš, máš tu základní ochranu v chráničích a hodíš na to. No, a víš co, a potom já třeba si strašně rád jako když si mám na testování Chopra nebo Cruisera, nebo, tak si jako stylizuju to, že mám rád to oblíkání se na to a přesně to, ta síťovina ti dá tu možnost si pak jako vzít mikinu, ti dá možnost si koupit džínsku a vzít si na to. Takže na ty skutry a na tenhle popojíždění po městě je to úplně super v tom, že jsi vlastně v bezpečí, ale zároveň můžeš mít normálně civilní oblečení. Ale jinak já jsem Afriku jel s těma botama, s těma kalhotama, jo, takže... Jasně. Takže jde to... Tam je jediné, co fakt je nepříjemný, tak když pak jdeš dole na té Sahaře, tak on je horký ten vzduch. Mm-hmm. Takže on tě jako pálí ten vzduch, když jedeš. Jako. Takže to je takový jako hodně nepříjemný, ale není to nic, na co si nezvykneš. Určitě a hlavně i to tvoje oblečení. To byl jinak dobrý tip, že si dal, lebo já například těž, já zděvám hlavně, když jen dole mám bundu, ovela těž takovou priezdušnou a vím, jaký je to komfort, či alebo nechčí, já mám zaprvé prmok a mokré mu voda nevadí, někdy je to aj príjemné, keď je vonku teplo. Já to mám rád, já rád jazdím v daždi, každopádně tiež sa zamerám, keď prídem dneska domov, sa pozriem na internet a popozerám na to sieťované tričko a tiež by som to vyskúšal. Jo, od RSTčka to má dvojkový chrániče, což jsou ty pěnový, je to pohodlnější. Když vemeš Bionica od Alpinestaru, tak tam máš ty jedničkový chrániče a oni jsou plastový a velký. Jasně. Takže pak jsem musel mít třeba větší mikiny nebo větší to oblečení na něj. Tady z toho RSTčko je maličkatý, takže to fakt hodíš pod všechno. Mm-hmm. A stojí to, já nevím, 4 500 korun. Nic, prostě, to stojí za ten komfort. Že nejsou to malý peníze, ale na druhou stranu jako nejsou to věc. Za ten komfort to stojí. V cenách motorkářských věcí je to jako v pohodě. No. Jasně, jinak keď se vrátím ještě k tomu kempování, určitě si ale aj varíš, ne? Jo. Takže čo nosíš? Ku kempu patří aj vareně. Hele, já hrozně rád vařím, takže já vždycky, když odjíždím, tak říkám, já budu strašně vařit, budu natáčet vařící videa, jak jsem někde v kempu, no, ale potom na to není čas. Proto letos to jedu daleko pomalejš, klidnějš, 150 km na den, jo, prostě klídek a právě já si vozím celou kuchyň. No. Já jako letos už to omezuju,
ale furt mám sebou pánvičku, furt mám sebou hrnec, furt mám sebou vařečku, taky, nabíračku, opracečku, prkínko, víš prostě. Taky, jako, to jisté, jenom takže se nestratíš. Ne, jenom příbor vždycky zapomenu. OK, jinak ten vždycky kupuju. Víš, je sranda, že dneska tu má Ondra kuchyni a já ju tu nemám, ale zase on nemá příbor a já mám příbor. Já mám příbor. A OK, dobré, dobré, ale nemá si židli, zase nevytahuj. Ty jsi říkal, že přivezeš, jinak bych si přivez. Já vím, každopádně chci si ti opýtať ještě ohledom toho kempování. Stalo se ti něco, co jsi zjistil, že jsi si, dajme tomu, koupil na ten spánok vonku a se ti vysloveně neosvědčilo, tebe konkrétně? No, na spánek ne, když vemem na kempování. Mm-hmm. Koupil jsem si v Decathlonu právě sklápěcí nabíračku s obracečkou a bylo tam gumový prkínko. Mm-hmm. To gumový prkínko je úplně hovnu. Jak hovnu, nekupuj to. Ne, ono to je jako v balíčku a ten balíček je super. Ten jako si kupte, jenom to gumový prkínko zahoďte a kupte si normální prkínko malý, protože to gumový prkínko mě se nikdy nenarovnalo. Mm-hmm. Takže vlastně jsem na něm vždycky krájel a sklouzávali mi to všude, protože jako... Ale je tam rychlostknoucí utěrka, je tam právě sklápicí nabíračka a obracečka, stojí asi 150 korun. Jasné, je to jako, oplatí se. Nebo takhle, kupoval jsem to před 3 rokama, takže teďka nevím, kolik to stojí. Ale jako, ale když to nebude nějaká raketa, no, jasné. Ale jakože, asi na motorku už to nevezu, ale jako když pojedu pak někam s autem nebo něco, tak už bych si to vzal, protože je to fakt sice malá, ale to nádobí se hodí, když se člověk vaří. Jasné. Keďže toto jsou ještě tu máme 2 otázky, aby si poradil vlastně začínajícím. Poraď, a to som povedal aj Igorovi, ako sa nebáť. Strašne veľa ľudí limituje alebo ani nevyrazí práve to, že majú obavy, alebo respektíve, ak nechceš poradiť, ako sa nebáť, skôr povedz tvoje skúsenosti, aké ty si mal obavy z nejakých krajín a napríklad si zistil, že vlastne až taká hrúza to nebola. OK, ja tohle téma je strašne pro mňa ako usmievný, pretože ja mám ako typ, který jako všem, kterým to řeknu, tak jim zatrne, protože já, když jsem měl odjíždět na Balkán, tak mi všichni, tak ke mně jako spousta lidí přistupovalo jako, oh, ty jdeš umřít, ty jako, to bys něco stane. A mě to tak vyděsilo, že já jsem napsal jako poslední jako dopis na rozloučenou. To si děláš prdel. Na Balkán! No pěkně. A nakonec to mám z toho takový rituál, že vždycky než odjedu, tak napíšu dopis na rozloučenou. A... No, ale na Balkán, a kdo tam umřel? Hele, v Čechách jako... To se tak šíří, lebo jak... Je to šíření. No. Prostě v Albánii zmizeli nějaký studenti, 3, a je to asi nejznámější. A víš co, jako kolik Čechů bylo jako v poměru jako v Albánii, prostě strašně málo. Jenom veď právě, a stane se jeden šíří. Pluser a už se to žene. Veď právě, no. A já teda jako... Tohle to mě provází každou cestou. Jasně. Letos je možná první, která mě to neprovází, ale protože nejedu nikam, jasně. Kde by to bylo, jako, kde bych buď to nebyl, anebo by to nebyl. Vzpomenul jsi toto vůbec v rozhovoroch? Toto s tím? Ne. Nebo exkluzivně. Nevím, každopádně, no já budem doufat, že ne, každopádně, toto bylo strašně zajímavé, ale zostaň mi při tom Albánsku, lebo veľa lidí přesně odradzuje a se toto šíří, čo je úplný blud. Každopádně, jasné, může sa, aby jsme to nebrali na ľahkú váhu, může se stát hoci kde, hoci čo, to zase neznamená, že nikde se ti nič nemůže stát. Každopádně, povedz nám o tvojom Albánsku, kde si mal tu hrůzu, kde tě zabijou, jaké to bylo? Či tě někdo bodol nožem, alebo hele, jakože mě utkvělo v paměti, jak jsem projížděl nahoru na TED a je tam prostřílená stopka po cestě. No jasné. To je jako takový symbol pro mě, jako... A to je nám děcka blblý. Jo, jasně, ale já jsem se necítil dobře v Tiraně. OK. Tam jsem si opravdu jako přišel tak jako zvláštně. Proč? Bylo to takový na mě až moc, ale bylo to, když jsem začínal cestovat. Jasně, ale proč? Lidi na tebe koukali jinak, nebo? Hele, prostě jak tam všude jezdili v tu dobu, nevím, 2 roky jsem tam nebyl, ale všude tam byly prostě černý auta, Mercedesy, zatmavený, všichni tak jako zvláštně vypadali. Já jsem zároveň byl prostě navočkovaný prostě z Česka, takže byl jsem vyděšený, protože já jsem měl vlastně ten den bouračku, takže okay. Jsem byl trošku mimo. Ale vlastně jako mám to takhle, jako dá se říct vždycky, že já se vyhýbám těm velkým městům, že já jako... Jasně. Já se držím na vesnicích a... Mm-hmm. A úplně se do těch velkých měst necpu.
Byl jsem v Maroku několikrát a v Marrakeši jsem nikdy nebyl, v Rabatu jsem nikdy nebyl, v Casablance jsem spal, jasně, ale nikdy jsem v ní jako nebyl. Víš, že prostě já se jako držím jasně na těch vesnicích a tak. Ale vysloveně v Albánsku neměl, to byl tvoj pocit, necítil jsi se dobře. To byl fakt pocit. To je v pořádku, jasně, ale chci se zeptat, aby ten divák ale pochopil to, že nemal si něco, že by si zastal na křivo a třeba někdo došel, hej, daj mi peníze, ale něco. Vůbec. Ne, tohle to byl jako fakt pocit, který ani nemá jako odůvodnění. To bylo prostě, jel jsem a říkal jsem si, ale. No jasně. Jo, ale vlastně, já jsem v Albánii měl bouračku. Opil jsem se tam, spal jsem tam poprvé pod širákem, reálně na své cestě. Jaké to bylo? No já jsem se předtím opil, takže... A takže dobře, perfektně. On spojil dvě krásné věci dohromady, já to robím taky. No já moc nepiju, takže mě se... Nikdo není dokonalý. Já jsem se vlastně jako opil na cestě jednou, takže... OK. A to bylo tohle, takže... No jasně. Jinak já neznám takový to, že se s místním opiješ, protože prostě já jsem nikdy jako k tomu moc neinklinoval. Jasně. Takže já to ani moc nevyhledávám upřímně. No, jo. No, ono si ti to najde vždycky. No, přesně, ono to jde tak. Já ale neříkám ne, ale chci se tě zeptat, zastavíme tuto v Albánii při té bouračce. Pozrite si ten rozhovor, nechcem hovorit do detailu, ale mně se páčí ta pointa. Havaroval jsi? No, havaroval jsi a povedz mi, jak ti pomohli ty místní. Hele, já jsem trefil auto před sebou, vlastně vohnul jsem si držák světla, který mi bránil v tom, abych mohl zatáčet doprava, mm-hmm, takže motorka nepojezdná, ale ne, že by to jako byl průser, že by vohlý vidle nebo tak. No a já jsem to tak jako řešil, měla pro mě dodávka z Černý hory od Kawasaki, mm-hmm, pak jako byla nastartovaná samozřejmě nějakým způsobem rodina a dodávka v Praze. No a nakonec se u mě objevil prostě britský pick-up, z toho vystoupil Ital, že má 50 metrů servis. Tak jsem jako říkal, dobrý. No a vlastně, než se na to dneska podívám, tak já vyděšený jsem mu naházel úplně všechny svoje věci do auta. Úplně všechno, doklady, no peníze, úplně všechno. To auto odjelo, on tam zůstal, jeho kolega odjel s tím autem, on tam zůstal, odtlačili jsme tu motorku a za 3 hodiny jsem odjížděl s opravnou motorkou a když jsem se ho zeptal, kolik, tak on mi řekl, udělej si s náma fotku. Cestujte, nebojte se. A vlastně tohle je ta message, prostě to se nedá předat. To je přesně ta věc, která se nedá předávat. Ty prostě musíš vyrazit. Přesně. Je skvělý prostě mít za sebou ten polštář. Je prostě super mít někde... Vždycky je to bonus, jasné. Nějaký prostě krytí zad, jo. Prostě já jsem věděl, že prostě když se všechno podělá, tak tam tu motorku nechám a pojedu domů prostě. Jo, jako... Jasně. Tak jo... jsou to nějaký peníze, je to motorka, ale prostě já budu v pohodě a to mám jako na svých cestách vždycky. Jasně. Prostě, že máš tu jistotu, záda mám jasně. Tu jistotu. Není to pravidlo, že by se mu něco mohlo stát, ale kdyby náhodou vě, na koho se obrátit. Přesně, takže chápu, že z toho mýho pohledu to může vypadat jako úplně jinak, než když si někdo řekne, no já bych taky cestoval, ale ty máš prostě to zázemí. Jasně mám, ale tak nemusíte vyrazit rovnou daleko, můžete začínat pomaličku. Já jsem třeba měsíc před odjezdem na Balkán, protože jsem přesně neuměl postavit stan, neuměl jsem si zabalit spacák, tak jsem prostě vyrazil jsem na Moravu. Mm-hmm. A prostě ve velkých losinách jsem se učil stavět stan. No. Bravo, bravo. Někdo chce, hledá způsob, kdo nejde důvod. Very fantasticky. Ne, tohle se mi líbí, já jsem strašně rád, že si tohle spomenul, lebo vlastně mi se asi nejčastěji stává taká věc, zajímavá, že mi píšou lidi, kam bych jim doporučil, určitě i tebe, ale nikdy tam nevyrazej a když se opýtám pak proč, tak je to, ale já jsem slyšel Alojza říkal a hento a tamto a já jsem strašně rád, akože ne, že by som ti to prejal, dúfam, že se to už nikdy nestane, že v podstatě má skúsenosť s tým, že sa mu aj niečo stalo v zahraničí, kde nevedel reč, aj keď sa vedel dohovoriť pochopiteľne iným jazykom. Každopádne stalo sa mu niečo aj tak... No, alebo ne. A napriek tomu si ho našla vlastne tá pomoc. Že nikdy sa nebojte, vy nejdete do džungle. V tej Európe proste aj tá pumpa, nemusí si tam dávať kanistre a tak ďalej, nemusí sa bať, keď sa niečo nájde, vždycky je lepšie mať určité zázemie, každý má rodinu, známych, priateľov, ale treba si uvedomiť, že vždycky si 1, 2, 3 dní, keď hovoríme o tom Balkáne, vždycky si od domova 1, 2 dní, takže nejsi úplne v trantári a vždycky sa nájde pomoc a som rád, že si nám povedal dneska ešte o tú historku. Jakoby ty fuck-upy sa mi stali úplne po každý a ako...
fuck up se mi začal vlastně na Balkáně v Bosně, kde jsem píchnul. Naštěstí jsem píchnul, že se to zacpalo, takže jsem mohl jet. Ale vlastně tam přišel v první fuck up, že jsem doma nechal lepení na pneumatiky nebo knoty. Na Versisu. Na Versisu ještě, jasně. Bez dušovky, jo. No, ale tam se mi to naštěstí zapíchlo a mě, já nevím, 5 minut předtím, než jsem to zjistil, mi jela grupa z Belgie na Bavorácích, tak jsem se prostě vrátil k první pumpě a oni tam byli, tak mi to zalepili a bylo. Jo, přesně, a to tak jako byla první, pak jsem začal schánět knoty, nikde jsem to nemohl najít, pak jsem zajel k servisu zavřenýmu, tam byl týpek, luxoval si Tuarega, auto, a já mu říkám, že potřebuji knoty a on takhle šáhnu do toho kufru, takhle mi je dal. A říkám, no a kolik za to? A on, this is Bosna. Jo, a vlastně ono přesně, a on, třeba to jsem možná ještě nikde neříkal, mně se to stalo i v Čechách. Jo, že často mi říká, a to je opravdu jako hodně často, když se s někým bavím, to by v Čechách nešlo, to by se v Čechách nestalo, to jsou prostě jiný lidi. Já když jsem ještě jezdil na tom Varaderu, tak tam jsme jeli s tátou a jeho přítelkyní, s kamarádem a jeho manželkou a se mnou a s bývalou přítelkyní. A zastavili jsme kousek od Třebíče v jedné osadě a tam se mi prostě jako rozbila motorka. Prostě jsme zastavili, oblíkali jsme se a už jsme nevyjeli. A protočila se mi přední rozeta. A teďka jako nepojízdná motorka, už se stmívalo. Táta nás tam nechali, že jedou prostě do hotelu do Třebíče, kde jsme měli ubytování a že to nějak vyřešíme. Jasně. A že my máme zatím obejít všechny baráky, jestli tam někde tu motorku můžeme nechat. No a nakonec se nám to povedlo tak, že jsme tam sehnali ženskou, ta nás odvedla chlapovi, k tomu jsme to odtáhli do stodoly a najednou se objevil druhý chlap a zavařili to. A my jsme tam teda tu motorku nechali, ale druhý den ráno jsme proto jenom přijeli, poděkovali jsme a odjeli jsme s opravenou motorku. Já jsem na tom najel ještě asi 10 000 km. A pak teda byl problém, že jsem musel jako rozpulit motor a muselo se to jako udělat celý, jo. Ale Ale dobrý lidé se najdou všade. To ty Mondra chcel povedať. Jo, pomůžou ti úplně všude. Jakože úplně stejně jako můžeš narazit na dementa, vždycky, tak můžeš narazit na narazíš i na skvělého člověka. Jo, prostě. A já mám ještě to štěstí, že mě to nikdy nestálo peníze, což není vůbec špatně za to zaplatit. To je určitě. To. Prostě to, že si někdo řekne za to, že vám nějak pomůže peníze, není nějaký symbol toho, že je špatný. Prostě. Určitě, ty to potřebuješ, jasné. Ano, přesně ale, tak. Ale se mi strašně lubí, velmi pěkně děkuji, že si podal veľa těchto zkušeností a všechno spája jednu věc. Vždycky se našli dobrý lidé, takže nemusí sa báť. Môže sa niečo stať, ale neboj sa, neumreš tam pri tej motorke. Ale je to fakt vec, na ktorú si ten človek musí přijít. Určite, jasné. Preto výraz. Ja som presne začal říkať i v těch 16, kdy som byl v Čechách. Přesně, když vyrazíš po Čechách, se ti tohle může stát. Určitě, jasně, jo. To se ti může stát všádě. No, a pak jsem byl v Maroku, tam jsem zase dojel pneumatiku na dráty, dojel jsem do kempu a za den bez toho, aniž bych jáhnul brvou, tak to bylo vyřešený. Jako, jo. Jasně. Jsi teďka Alžírsko, kde to nešlo o motorku, kde šlo o to, že nemám kde spát, že nemám peníze, nic a taky se o mě postarali místní. Jo, prostě ono, ale jak říkám, to je prostě věc, kterou si člověk musí jako odhodlat se vyrazit. A prostě prožít si to, protože prostě to není věc, kterou, když mi tady řekneme, tak ty lidi si často myslejí, jo, vy si umíte dorozumět. Vy to... Presně, no jasně. Ne, opravdu ne, není s člověkem, to jako samozřejmě, ví. Angličtina vám strašně pomůže, cizí jazyky vám strašně pomůžou. A když jsem třeba boural v té Albánii, tak tam šlo o to, že já jsem naboural do pána a teďka jako Albánii, bouračka, co bude? A on mě naspojil si babičku, tam mě začala zvedat, dala mi čokoládu. On nejdřív řešil vůbec motorku. Akorát oni oba dva mluvili albánsky a neměl jsem šanci. Mm-hmm. No tak jsme se ruce, nohy, přes telefon jsme si nakonec zavolali s tlumočníkem a dohodli jsme se. Víš, jako prostě... No jasně. Spíš je to o tom, ale to zase. To se nenaučíte dokud... Nebo takhle. Nevyrazíte. Nejlepší učitel v těchto těch situacích pro mě byl to, že jsem to musel zažít. Život. Prostě. No jasně. Ty se naučíš strašně dobře to kritické myšlení, nebo jestli to takhle nazvat, ale asi jo, prostě v těch situacích, tohle si nevymyslíš, to prostě jako, to tě ani nenapadne, že se jako může stát až takovýmhle stylem a vlastně strašně ti to posune dál, takže jako za mě je to v tomhle tom, že ten člověk musí jako sebrat tu odvahu
a vyrazit. A není to o tom, že musí jet do Afriky, musí jet na Balkán. To je úplně jedno. Ne, musí jet tady na Moravu, nebo na Slovensko, nebo za barák. Jako ono se, holci jde, no jasně. Jako pomáhal jsem klukovi, který mu se rozbila motorka vedle našeho baráku. A taky jsme mu pomohli. Víš, no jako, ale je to prostě o tom vyrazit. Určitě, veď právě to chcem povedat, že jak on, jak další cestovatelia, jak já, my, veľakrát, keď dostávam tie otázky, tak ja sa snažím na ne odpovedať z môjho pohľadu, pretože, jak som to hovoril na začiatku, jeho pohľad je iný a tak ďalej, každý si zoberie niečo. Ale s Ondrom tu 100% nemusím zúhlasiť, dokým nevyrazíš, na to není poučka. My tím vieme poradiť na stan. My tím vieme poradiť, dajme tomu, kde sa nám páčilo. Niečo, fajn, ale stále, keď si všimneš rozhovor s ním, s iným, na iných kanáloch, stále je to o tom istom. To nezažiješ, to sa nenaučíš, ako on povedal, dokým nevyrazíš. To ťa naučí život, takže určite sa neboj, hlavne výraz. Mám tu ďalšiu otázku, keď už si spomenul tých Slovákov, keďže veľa Slovákov ťa do dneskajšieho dňa ešte možno nepoznalo. Poraď Slovákovi, keby chceli ísť do Čiech, náhodou tu nebol, aj keď ja nás stále beriem ako bratov a nikdy sa to nezmení, ešte som sa narodil aj v Československu, aj keď už by som sa s tým nemal úplne chváliť. Každopádne. Ale iba pár mesiacov. Každopádne, porad Slovákovi, kde by mali ísť do Česka. Ja viem, že tých miest je tu strašne veľa, že to je, tá otázka je taká trošku hlúpa, ale keby si mu mal poradiť, čo by si mal vygooglovať, kam by si mal ísť do Čech? Jedno miesto. Hele, mne naskočili ako ještět s Libercem, ale vlastne ako vôbec nevím proč. Jakože, líbí sa ti to tam? Jaké to tam je? Ja to tam proste mám nejakým spôsobom rád, ale vlastne ako... Je to tam strašně hezký, vysílač ještěcký nahoře, je prostě krásný, je tam krásný výhled, jsou tam krásný serpentíny pro motorky. Mm-hmm. Liberec skoro neznám, takže vlastně jako to beru spíš ten ještět jako takovej, ale vlastně jako kousek od toho jsou Pekelný doly, což je vlastně taková česká modla, že jo. Jo, jo, o tom aj píšem článok, hej. Přesně tak. Teďka kousek v Litoměřicích budou otvírat další motorkářský klub, jo, prostě... Ale v těch místech strašně málo. Jo, jasně. Jo. Tak víš, zaberám se na něco osobnějšího. Jak si užíváš ty tu cestu, jak Ondra Hipscher si užívá cestu? Kdy je to na té tvoje motorce to, že si povíš, tak teraz to stojí za to? Víš, co myslím? Když nemusím jezdit rychle. Čiže hoci kedy, každou tvoju cestu si to dokáže... Ale třeba dneska jsem si užíval i jako ve 140 na dálnici prostě. Jako... Hmm. Je to o tom, že... Vypneš? No. Já, na té motorce. Hele, já jako většině případů říkám, prostě pro mě, nebo celkově, já považuji motorku za antidepresivum. Šílený. No. A mě všechny moje nápady na projekty, na všechno napadly na motorce. No jasně. Jo, prostě to je tvůj čas, kdy tě nikdo neruší. A ty tam máš jistotu, že tě nikdo rušit nebude prostě. A jedeš, fouká na tebe vítr, pustíš si muziku, nepustíš si muziku, pustíš si knížku, nepustíš si knížku, jedeš po krásný krajině, nebo na... Mě právě baví i ty jako přejezdy, ačkoliv už to úplně nechci dělat, protože jsem si toho teďka v Africe užil fakt mraky a jasný, ujedeš 1000 kilometrů na jeden zátah, ale z toho dne vůbec nic jako pro mě nemá. Jo? Já si už dneska radši pošlu motorku dodávkou před sebou, doletím si tam letadlem a pojedu o tam tať a radši si užiju ten čas tam, protože prostě já si užívám jako kdekoliv. Ale na druhou stranu, když pak jedu po dálnici, tak si prostě umím zabavit jako jinak. Pro mě to prostě jako... To sezení na motorce je pro mě jako úžasný. Hory nebo moře? Co nejblíž horám a moři. A OK, máme tady diplomata. Dobře. Ne, jako opravdu, to nejlepší kombinace je, ačkoliv já teda do mýho příjezdu do Portugalska neměl rád moře, tak mě naučila moje kamarádka Mili, která učí portugalsku surfování, mít rád oceán. Okay. Ale já jsem ten člověk, co jako přijede k jezeru, vyspí se u něj a nevleze do něj. Okay. Já nesnáším studenou vodu. Já, ty jsi citlivý na tohle. Strašně. Okay. Takže já jako, já pokud si mám vybrat, jestli se koupat nebo nekoupat, tak já se často nekoupu, protože pro mě jako výřivka je teplá. Jako, jo. OK, lebo já jsem tu mal právě otázku na hygienu, takže já hněď položím, jak to má s hygienou při cestování, lebo to je, jakože, jako jak jste náhodou necestovali. Já nevím, jestli tohle jste publikovat. Je, yeah. U Bulharia demokracie, jasně, dávaj, dávaj. Hele, já jako
pokud mám na výběr studenou vodu nebo se nemejt, tak já se radši nemeju, no. Jasně. Já jako... Ty jsi na to citlivý. No, já jsem jako fakt, já nejsem otužilec, no. Já jasně. Jako... A já jako, mě to je jako jedno, já jsem i malej, prostě měl jedny tepláky, jedno tričko, mě to je... Jasně. A kolik máš rekord, koliko máš rekord, že jsi išiel bez prchy alebo bez hygieny za sebou? To už není vůbec publikované. Je, dávaj, jsme divočací. Ale jako... Nějakých 14 dní třeba. Nemáš sirku? Asi ne, co? Ó, oh, tak to je fakt maso. Já mám rekord 6 a to akože vtedy by mi nepomohol ani Old Spice, ani ty reklamy, ani všetko to, ale 14 som ešte nemal. No, tak to bylo na Balkáne. A to vlastně vůbec nevím, proč to bylo. Jako. Lebo tam všade řeka a tak dále. No to je mi... To aha, spíš, to je tam se, ten problém, no jasně. No, ne, to spíš, že já jsem spal v postelích, já jako nevím. Já jsem byl asi línej, já nevím. A tohle už je fakt nepublikovatelné. Ale je, ale, jasně. Ale já třeba, když jsem spal ve stanu na Balkáně, tak já jsem spal i v těle těch botech. Já jsem se bál, že jak jsem byl vyděšený na té první cestě, jsem se bál, že mi ukradnou, tak já jsem nich tam spál. By ti ještě dali druhé. No. Ne, dneska, vemte si je klidně, jako, užijte si to. Ale já jsem jenom v těle těch botách prospal třeba 4-5 nocí. Jako. Vážně, vážně. Hmm. Okay. Okay. Ale to jsou přesně ty věci, které se naučíš. Jasně, jako. Jasně, ale právě, že tohle je vtipné, lebo tohle by jsem nečekal, právě tohle je to zo života, tohle je Ondra, prostě jeho cestování, tohle je ten rebel, že prostě on 14 dní se nemýl a išiel. Super, prostě. To ještě zvedá. To je super, ale to je zase. Nemáš sirku? Každopádně, no dobré, velmi pekne ďakujem. Teraz sa ale ideme do Afriky, o ktorej si stále hovoril a práve chcem sa ťa opýtať, veľa ľudí nevie a už to asi pochopili z toho, že ty si prešiel nejakú časť Afriky, ale zaujímavosťou nás všetkých by zajímalo, jak ťa napadla Afrika? No, začalo to 22 v roce, kdy já jsem vymýšlel kam jet na cestu a chtěl jsem Ruskou Ukrajinu. Tam to bohužel nedopadlo. No jasné. A tak jsem začal vymýšlet, co dál. A přišla možnost se přihlásit na Erasmus a jet na studijní pobyt do Portugalska. Tak jsem toho využil, vzali mě a tak říkám, co je vedle? No Maroko. No tak bylo rozhodnuto. A já jsem vlastně jel z Prahy na Erasmus na motorce a vzal jsem to přes Maroko. Jasně. No a když jsem pak vymýšlel tu delší trasu, tu loňskou Afriku, tak jsem chtěl jet Izrael, Jordánsko, tam byly zemětřesení v Turecku a v Sýrii, takže to nedopadlo. Pak jsem si říkal Gruzii, tam ale jelo strašně moc lidí, tam se mi nechtělo. No a pak mi táta řekl, hele, tak jeď prstem vlevo, no. A tam byla Afrika. Tak jsem, jasně. Tak... Co tě nejvíc zaujalo na té Africe? Jak si o ní myslíme něco jiného. Okay. Ale to je na každý cestě. No jasně, ale tohle bylo opravdu že super point. Rozveď ho. No zase, jak jsi říkal, prostě na každý, nebo takhle, jak jsem říkal, na každý cestě já jsem měl nějaký bod, o kterém jsem si něco myslel. No jasně. No a prostě stejně jako... když jsem jel na první cestu na Balkáně, byla Albánie, kde mě všichni děsili a tak. Zbytek zemí už nikdo neřešil, tam byla ta Albánie. Tak tam se mi to vymstilo jako v tom dobrým. No jasně. Tak stejně jsem si pak říkal Afrika. Tam jsem zase zjistil, že je to absurdní pohoda. No ale to bylo Alžírsko. No loni to bylo Alžírsko, takhle. S jakou myšlenkou jsi išel do Alžírska? Jak jsi měl představu předtím, než jsi tam išel? Já to říkám na svých besedách. Já jsem do Alžírska jel jako do přejezdového bodu. Já jsem v Alžírsku byl 4 dny, ale byly to nejintenzivnější 4 dny, který jsem kdy zažil. Protože já jsem za ty 4 dny stihnul vidět z toho Alžírska takové množství jako zážitků s lidma, jako nikde snad, v poměru za den. Bylo to pro těba prostě... top té Afriky? Jo, určitě. Okay. Za mě top byly, když jsem bydlel u Arafata v Tunisku a starali se o mě. To bylo 8 dní s tuniskou rodinou, to bylo boží. V Alžírsku byl vlastně každý den absolutního zážitku, ať už když mě prostě v Alžírsku zachránili a nechali mě u sebe přespat a pomohli mi se vším, nebo když jsem přijel si koupit jenom blbou kolu do obchůdku a se běhla se vesnice a všichni mi začali kupovat věci.
Tam turisti moc nechodí asi. Já jsem prý byl první turista, který ho viděl. Okay, a pak jsem přijel do Maskary, do obrovského města, a tam mi prodavačka kebabu řekla, že jsem první turista, který ho vidí. A to je jako obrovské město. Mm-hmm. No a zároveň prostě pak jsem jel horama a najednou přede mnou vojáci s kalašníkovama. A prostě tady neprojedeš. A já všechny kamery, že jo, tak jsem to rychle vypínal, protože tam je to jako velký průser. Já vím, jasně. A oni si tam ani jako... Ani drona si tam nemal. Ne, to... Já vím, to neexistuje. Keď plánujete Afriku na drona, zabudni. Dá se to. Já jsem jenom podělaný, ale většina lidí ho tam vozí. Ano. Projedeš ho, provezeš ho, no. Lebo, provez, ano, to je jasně, len co já mám pár lidí zkušenosti, když jim to našli, byl průser. Tak jsem to myslel, to jo, že to jako... Jako, že když vám ho najdou, tak je fakt průser. To jo. Je průser. Ale dá se to převíst, to určitě. Já už bych to asi taky risknul. Mm-hmm. Ale, nebo nevím, záleželo by. Uvidíme. Přesně, uvidíme. Ale určitě... Tady ta zkušenost s těma vojákama byla úplně jako úžasná. Kdy já jsem prostě přijel k závoře, tam voják se samopolem, já jsem narychlo vypínal kamery a on jako, nazdar, tady prostě neprojedeš. A jako, co dál? A on jako, no tady neprojedeš, tady je vojenská základna. A říkám, mě tady vede navigace. No, tady neprojedeš, musíš zpátky. A už se smívalo a já jsem jel do ubytování. A on jako, no. A zároveň vyslal druhýho četníka a ten musel doběhnout pro náčelníka. A přišel za čtvrt hodiny. A ten náčelník přišel jenom kvůli tomu, aby mi v angličtině řekl, tady neprojedeš, musíš jet jinudy. No a na cestu mi dali ještě jako pití a sušenku. Kdyby to tam nebylo zakázané, jak si se mnou udělají fotku a prostě možná by mi to nechali přespat, já nevím. Jako. A pýtali se těm místní ľudia na Českou republiku, na domov, odkiaľ si? Jo. Hodně v hotelech, kde jako uměli anglicky, že jo. Tak co jich nejvíc zajímalo těch lidí? Kde je? Kde to leží. OK. Protože jako... Mapa většinu... úplně... No jasně. Za prvý, když mi někdo řekne Československo, tak já ho opravuju. Jasné. Takže oni se pak ptají, co to znamená. Tady mě se zdále, no. No a pokud vím, že ten člověk nějakým způsobem rozumí anglicky, tak se mu to snažím vysvětlit. A zároveň se mě ptají, kde to je, no. Mm-hmm. To je jako nejčastější otázka. Afrika se spájá ale s korupciou. Stretol jsi se s nějakou korupciou? No. Vůbec žádnou, ani ufízlou u nikoho? Já se každý rok připravuju na to, že tyhle ty věci budu muset řešit a v životě se vyřešit. Okay. A ošulil tě někdo o peníze, či na vízách, alebo na poplatkách, alebo něče? Jo. No, hodně. Ano, vážně? No, jasně. Já jsem v Rosu, na hraničním přechodu mezi Mauritánií a Senegalem, jsem nechal skoro 25 000 za přejezd. Okay. No, jakože za všechny přejezdy mauritánských hranic, teda když já to mám sečtený, no. Jasně. Ale za ten jeden přechod jsem dal skoro 10 000 korun, no. A myslíš si, že taká cena byla, nebo byla taká cena pro těba? Já jsem to dokonce našel na netu, že to je, jako cena je... A, okay. Oni to tam mají v tabulce, ale tam to spíš bylo o tom, že... Já do dneška nevím, jestli to byl pojeb, ale vím, že na vedlejším přejezdu to stojí asi 30 nebo 40 euro. Takže je to tam drahý. Je to tam drahý. Na druhou stranu, ty kluci pak kvůli mě rozebrali bankomat, jako aby mi vrátili kartu. Já vím, to jo, jsem prostě, já vlastně jako do dneška nevím, jestli to byl pojeb, jasne. Ale prostě to tam stálo strašných peněz. Jasne. No, ale jako pojeb byl v Mauritánii, když jsem natankoval do své motorky, která má 16 litrů nádrž 38 litrů. No. To... A jsi to už řešil, lebo já jsem někde zaznamenal, že ty se nehádáš. Já se nehádám. Lebo to zase naopak já se idem do krvi, víš, Balkán, bum a prostě já se nepohnu. Hele, zaplatil jsem ti to. Můžu se s tebou hádat do sežrání, ale ty mi ty peníze už vrátit nemusíš. Jasně, ale stalo se ti tohle s tankovaním iba na jednom místě? Jo. A ta Mauritánie, viackrát se ti stalo, že by si nebol si jistý, že či ta cena bola pre teba, konkrétně pre teba, alebo všeobecně? Hele, já asi budu znít divně, ale já tohle to neřeším. Ty to zaplatíš, já to prostě chceš mať klud. No. Okay. Já než se hádat o pár korun, tak protože v 90% je to opravdu o pár korun. Jasné. Tak já si já to dělám i v Čechách, já prostě nejsem konfliktní. Já jako, chápem. Já když jako to není fakt jako do krve, nějaký jako průser, tak já se snažím, a to mě naučilo taky cestování, a do té doby, než jsem začal cestovat, tak jsem byl jako horkokrevnej, cholerik a tak. Uh-huh. A od té doby, co cestuju, tak já se nerozču v autě, na motorce. To je dobré. Já prostě jsem nekonfliktní. A možná pro spoustu lidí, až jako možná blbej, jo? Že si někdy neřeknu to svý, ale mě to za to asi nestojí. Já radši
jako abych se kvůli 300 nebo já nevím, jasně, jo, prostě pár korunám. To nestojí za to, hádal. A s blbcem se nevyhádáš. Je pravda, že na těch hranicích těch Mauritánii, když mi řekli ty peníze za ten přejezd těch hranic, tak jsem se s nima hádal. A to bylo celkem dlouhý, a nebo ne hádal, spíš jsem jim jako říkal, že to fakt ne jako. Ale ono pak čemu docílíš? Prostě ten týpek ke mně přišel, takhle mi dal ty doklady a říká, tak si to vyřeš. Jasně. A ty víš, že nemá šanci. Jasně. Jasně. To zase naopak já mám na cestách to, ne, že by som se s někým hádal, aby to zase nevyznělo. Toto, čo máš v tomto pointu, máš pravdu. Já naopak nemám rád, keď je nespravedlnosť, že keď ma akože chce ojebať len kvôli tomu, že som turista. Na Balkáne je strašná výhoda, že ja im nedávam na začiatku vedieť, že ja im rozumiem. Potom ich zožerem, vieš? Potom, keď oni sa medzi sebou dohadujú, ale aj fízli, aj hocikdo, že ma ošklbajú, nejakým spôsobom hľadajú na niečom problém a potom ja spustím, tak kamaráde, to je úplný game changer, vieš? Ale nepochopiteľne všade. Ale toto, čo ty hovoríš, že keď sa jedná o ako ninancie, o strašne malé, tak sa neoplatí s niekým hľadať a tak ďalej. Hlavne, keď si sám niekde na konci sveta. Ale jak si to robil s ubytovaním? Já buď to najdu na Park4Night, což je aplikace pro cestovatele, kterou moc doporučuji. Taky mám. Teďka jsem ještě našel Overlander, který je ještě vlastně takový vytuněný Park4Night, okay. Kde prostě máte, kde lidi zaznamenávají spoty, kde se dá spát, nebo kempy, rovnou tam je rozepsaný, kolik třeba ty lidi platili, jsou tam hodnocení, lidi tam můžou psát komentáře k těm jednotlivým kempům, k těm jednotlivým spotům. Prostě. To je skvělý. Jednou jsem přijel třeba na místo, tam byli divoký prasata a vrážili prostě klid do aut, jo, jako, takže jsem rychle zmizel a napsal jsem to tam. A tak, jo, že tam prostě je to nějakým způsobem fungující, takže já buď to přes tohle, a nebo přes... Můžeš ještě raz zopakovat tu aplikaci, aby si... Overlander a Park4Night. Overland, doufám, teďka nevím, něco takového. Jasně. A Park4Night, Park 4 Night. Jo. A pak Booking. Já, a nebo potom se třeba najde něco, že v Maroku mě předjel týpek na skútru a říká pojeď. Tak jsem jel. OK. A ty nechám mě přespat. No. A OK, bravo. A keď kempuješ alebo stanuješ, vím, že v Africe moc ne. V Maroku jsem spal vlastně jenom v kempech. A OK, pardon. Ale v kempech. Já si hlídám, abych spal jako v uzavřeném prostoru. A v Evropě to máš jak? V Evropě záleží. Když jsem třeba byl ve Francii, tam jsem spal doma na divoko, pak to tam vybrali v policajti, všichni dostali pokutu 1000 mě nechali a od té doby jsem spal v kempech. Okay. Jo, takže já jsem byl naštěstí, protože mě schovali mezi karavany, takže ty karavanisty vybrali a já jsem byl schovaný mezi nima a tam v těchto krajinách to moc nedoporučím ani já. Ale potom ve Španělsku jsem spal doma v Pyrenejích, tam jsem spal doma na divoko, že jsem si přesně... Nádherné, že? Nádhera, no, tam to bylo super. A Portugalsko, můžeš spát kdekoliv. Tam si opravdu můžeš lehnout vždycky kdekoliv a maximálně někdo přijde a řekne ti, jo, ty jsi tady dobrý. Ale ona v tom je dost velká výhoda v tom, že jsi motorka. A já často si nedělám ani stan, že si prostě jenom lehnu vedle motorky v tuhle chvíli. Bravo, abych co nejvíc. Jinak musím povedat, že Ondra miluje Portugalsko, že? A chodí tam velmi často. Kolikrát jsi tam byl minulý rok alebo tento rok? No já jsem tam byl poprvé 2022 v září. A okay, a hned láska. No jasně. To jako... A od té doby jsem tam byl asi 4x, 5x. To se mi líbí. Vlastně jako tím, díky ceně letenek a díky jako tomu, že tam už znám lidi a tak, tak vlastně si tam občas jako letíme třeba se ségrou na víkend nebo takhle na nějaký prodloužený. Já tam dělám třeba Mikuláše na Mikulášský pro český děti v české škole. To je super. Jo, a já jsem si to tam nějak zamiloval. Já prostě, je to takový můj druhý domov, no. Je to... Strašně se mi páčí, že jsi někde došel a že tě to prostě chytilo za srdce. Že to je také naturálné. Jo, to je jako opravdu můj druhý domov. Bravo, já ti to moc přeju. Počkej, já začnu, keď dozýváš. S Ondrom je tu strašná sranda. Veľa sme spomínali Afriku, boli sme v Senegále, boli sme v Mauritánii, ale tentokrát príde tá najväčšia bomba. Lebo, určite by si to chcel zažiť aj ty. Je strašne super počúvať Ondru, počúvať Brezovara, počúvať hocikoho, kto bol v tej Afrike a teraz budeš mať tú jedinečnú príležitosť. Možno si to bol tvoj sen, alebo chcel by si to vyskúšať na vlastnej motorke, ale možno nemáš odvahu, nešiel by si sám, možno nemáš toľko času a bolo by fantastické tam mať sprievodcu alebo niekoho, kto už tam bol. Teraz máš jedinečnú príležitosť, lebo Ondra presne toto robí a toto ti ponúka a teraz ti presne vysvetlí, čo sa
čo sa ti stane, čo môže zažiť, ak pôjde s ním do Afriky. Dobre počúvaj. Takže můžete jet se mnou do Maroka. Pořádáme dva turnusy v září. První polovina a druhá polovina září. 2500 km po silnicích. Je to totálně pro začátečníky. Takže nejspíš s náma pojede Harley. Můžou jezdit lidi na silničních motorkách. A i keď máš na háča. Absolutně bez problému. Jasně. Myslím, máme tam jednoho kluka minimálně, který s náma jede právě na naháči. Zbývá ještě docela dost míst, takže úplně v pohodě se můžete přihlásit. Kde? Nejlépe, když si mě najdete na Instagramu, což předpokládám, že dáš do popisku videa, tak uvidíme. Jasně. Tak nejlépe mi napsat, protože ještě teďka řešíme právě rezervační systém, takže nejlépe přeze mě napsat, domluvíme se, pošlu vám itinerář, pošlu vám veškeré informace, budeme pořádat nějaký zvaný koly, hovory, kde se můžete k nám připojit. My tam budeme s mým kamarádem Vášou, který, Václavem, který pojede jako fotograf, takže si o tam teď odvezete nějaký video, nějaký fotky. Z Afriky. Ano, s tím, že já jsem tu celou trasu projel, takže vím, že 99% jsou silnice, jsou to hezký místa. Podíváme se na Saharu, podíváme se do Atlasu, krásný vysokohorský silnice. Může se nám tam občas stát, že nám někde něco rozkopou, to s tím se prostě musí počítat, ale všechno to zvládne začátečník. Je tam dost místa pro to, abyste mohli jet pomalu, aby se dalo na někoho počkat. Není to žádný hnání se za dalším cílem. Je tam nějakých 250 km průměrně na den, takže je to hodně pohoda. Je to na 12 dní. S tím, že se přelítává letadlem do Malagy, tam se vyzvedávají motorky, které se posílají nákladňákem a jedeme na svých motorkách. S tím, že kdo bude chtít, tak samozřejmě máme možnost si i půjčit motorky. Chcel bych se tě opýtat, může se zapojit i Slovak? Určitě. Ale odkud se posílají ty motorky? Zatím jsme to zjišťovali a nejlépe z Ostravy. Mhm. Tam se dá za nějaký poplatek, teďka ti přesně neřeknu za kolik, jasně, se prostě udělá sběrný místo v Ostravě. Určitě může jet s náma Slovák. Myslíš si, že bylo by možné v Bratislave naložit tu motorku, alebo v Brně, alebo někde bližší? Teďka z hlavy si nepamatuju ty sběrný místa. Napiš mu a on ti to vyřistí. Tak. Nejlépe mi napište a určitě se dohodneme, ale není vůbec problém nějakým způsobem připravit i cestu pro lidi ze Slovenska. No, to by bolo strašne fajn, lebo aj toto video je práve pre československých jazdcov. Určite to využi. Zažiješ nezabudnutelný zážitok s niekým, kto tam bol, bez ohľadu na to, ako máš motorku. Plánoval si, dokonca keby to mala byť tvoja prvá cesta, predstav si tú šupu. Niekto sa ťa opýta, kde si bol prvýkrát na motorke? V Afrike, kurva, s Ondrou. Nezabudni mu určite napísať. No a dobré, a kde sa bude spať? Má si zobrať spacák? Určite. Bere sa stany spacáky s tým, že bude sa spať v kempech. Mám teda většinu těch kempů vyzkoušených s tím, že se tam ve většině případů dá i domluvit i spaní v posteli, s tím, že já ten zájezd mám koncipovaný tak, že si můžeš nějakým způsobem, je to benevolentní, když by někdo chtěl jo do postele, tak to nějakým způsobem zařídíme. Vlastně co projíš, projedeš a prospíš v Maroku, tak si platíš sám. Mm-hmm. Takže je tam tenhle ta benevolence v tom, nebo volnost v tom, jak to udělat, s tím, že všechno je na domluvě, jsme lidi, pojďme si domluvit. Já jenom na tebe navážu, jak jsme tady vlastně strašně dlouho řešili ty začínající cestovatele a tak, tak vlastně já to beru právě jako nějaký možná odrazový můstek pro lidi, kteří přemýšlejí nad tím, že by chtěli jezdit a vlastně jim ukázat, že vůbec není důvod se bát. Ale zároveň máte jistotu, že tam máte prostě nějakým způsobem někoho, kdo vám pomůže a nejenom mě, samozřejmě i Václava nebo Pavla, když pojedeme ten druhý turnus. Je tam pojištění? Je tam pojištění. Když se vám něco stane s motorkou, co nevyřešíme na té cestě, tak tu motorku tam necháme, nějakým způsobem to vyřešíme, aby jsme vás dostali zpátky do Malagy, odkud vám poletí letadlo a motorku vám přivezou do Prahy zadarmo. A to se nemusí pochopitelně stát. Ano, samozřejmě. Já bych řekl, že na 99% tam tu motorku opraví místní, ale tahle varianta tam je taky. Ale doporučujem si
ešte na začiatku skontrolovať svoj technický stav predtým, než pôjdeš. To je jednoznačne, to je snad logické. Tam je to dokonce pravidlem. Máme to tam v povedení. Vidíš, mysleli úplne na všechno. Takže určite ti Ondra vo všetkým poradí. Doporučíš aj nejaké špeciálne pneumatiky, ne. Alebo tým pádom je to úplne jedno? Ne, fakt môže jesť úplne kdokoliv na čomkoliv. Takže nemusí sa báť, že by ťa to stalo strašne veľa peňazí ešte tá príprava alebo kupovanie veci. Fakt. Dáš Ondrovi motorku, ten ju pošle do Malagy, ty priletíš a ideš do Afriky so skúseným sprievodcom. A povedz mi, v tej cene sa mi zdá, že je jedno ubytovanie alebo dve? Dve. Sú tam vlastne první a poslední ubytování v Malaze. Uh-huh. Tak máme vlastne teďka řešení kde, ale bude sa proste spát v hotelu. Jasne. Bude tam nejaký uváděcí večer, kde bude nejaká večeře, nejaký seznamování a večer pak, a poslední noc pak jako rozloučení nějaký vyhodnocení celého výletu, takže to je v ceně vlastně první noc a večeře a poslední noc a večeře. Jídlo. Jasné, že si platí každý sám, nebo každý sám jinak toho sní, ale jakým způsobem se tam bude vážit? Bude se vážit na ohni nebo? Hele, když máme tam kempy, kde se bude normálně uvařit, já bych tam hrozně chtěl vzít nějaký adventure jídla, ať si můžeme ochutnat, udělat nějakou ochutnávku, můžeme vyzkoušet, která firma je lepší třeba, nebo něco takového. Jasné. S tím, že hned vedle je obchůdek, takže si každý dojde pro vajíčka nebo pro něco, uděláme si nějaký těstoviny a tak. Ale primárně bych to chtěl jet v tom stylu, jakým cestuju já. Takže prostě, když se dohodneme, hele, dneska si uvaříme prostě na ohni nebo na vařiči a budeme jíst každý sám, dojdeme si na nákup, koupíme si každý něco k večeři. No jasné, to je super, jasné. Nebo si uvaříme něco společně, tak se dohodneme, uvaříme si společně. Někdy zase budeme mít, když budeme třeba první noc v Šauenu, tak tam určitě bych chtěl jít do města, jít do restaurace. No podívejte, tak si můžete vybrat, tady ho máte. Děkuji. No. Jo, no ale pane vrchní, to je všechno přeškrtaný tady. Jo, to všechno, helejte, tady máte řízek. No a to je všecko. No samozřejmě, vidíte, to druhé je pryč. No. Aby si tam lidi ochutnali i tu místní kuchyni, protože to samozřejmě k mému cestování patří. Určitě. Že prostě ochutnávám a prostě nechci odjíždět s tím, že jsem celou tu cestu jet vlastně ze svých kalíšků a neochutnal jsem tu místní kuchyni. Takže určitě, ta tam určitě patří jako patří k tomu, protože ten náš zájezd je samozřejmě na motorkách, ale je primárně o tom poznat to Maroko, zkusit vidět vlastně, jak vypadá Afrika na vlastní kůži. A ne úplně o tom, aby jsme lámali rekordy, aby jsme lítali v terénu. Ano, to každý robí sám, ale právě mně se tohle strašně lubí a chcel jsem to aj podporit, lebo Ondra nemá tolko mediálneho možno ešte priestoru zatiaľ, jak zvučnejšie mená, ale to, čo robí, fakt aj teraz ako klobúk dole, teraz by som ti chcel dať ako od seba kredit. Veľmi to obdivujem, aj vzhľadom na ten vek, aj to, čo robí, viem sa vžiť aj do tých situácií, ktoré on jazdil, každý má nejaké tie skúsenosti, ale jak on je aktívny, aj čo sa týka tých motoriek, jak sa snaží tej komunite dávať, fakt klobúk dole. Máš tu jedinečnú možnosť, bez ohľadu na to, ako máš motorku, nemusíš si kupovať chalabala, ješ tam fakt ne. S prepačím, myslím to dobre, nešťurákom. Čiže keď budeš potrebovať hociakú radu, v kľude mu napíš, on ti určite odpovie. A teraz si ešte zober jednu vec, že máš tam skúseného inštruktora, ktorý sa k tebe bude chovať ako kamarát. Zažiješ Afriku. Ale budeš mať aj to, čo cestovatelia milujú. A to, jak on povedal, ochutnáš aj tú Afriku. Takže budeš tam mať jedlo, budeš tam mať motorky, to znamená zážitok, budeš ten, ktorý jazdil v Afrike na vlastnej motorke a zároveň aj spoznáš ich kultúru a práve ten rozdiel. Veľmi pekne ďakujem za toto. Ja ďakujem. A nezabudni nad tým rýchle uvažovať. Neuvažuj, je to jedinečná príležitosť. Píš mu. Urob to. Chod do toho. A ty budeš môj ďalší host a mi povieš a nakýtaš, aký bol zlý sprievodca. Né, pochopiteľne dobrý. Ale fakt, teraz bez srandy. Neuvažuj nad tým. Práve tieto zážitky, ktoré má aj Ondra, ktoré mám ja, ktoré máme cestovateľe, je kvôli tomu, jak sme veľakrát spomínali, výraz, choď, praš do toho. A super je to, jak veľa ľudí hovorí, že nemá čas, alebo a tak ďalej. Máš dva turnusy a není to že na 2 mesiace. Ne, je to na 12 dní. Práve to, takže ak chceš zažiť niečo, na čo budeš spomínať na smrteľnej posteli, Ondra je tu pre teba, ja ti strašne držím palce, aby to bolo super, ale hovorím, tie miesta sa budú strašne rýchle míňať. Len dopoviem jednu vec, ale to neznamená, aby si mu nezavolal tento rok. Plánuješ tam aj pokračovať, že? Určite. Ja to beru mám to ako nastavený, že to chci vyskúšať, pretože to je moje první cesta.
ale už jako připravujeme další. Určitě se příští rok zase pojede Maroko, to už nějakým způsobem bude zavedený. A chceme přidat ještě Tunisko, kdy pojedeme právě ke kamarádovi Arafatovi, kterýho jsem potkal v Tunisu. Oni tam mají ve městě Kebili na Sahaře, tam mají kemp se svojí manželkou, je tam super zázemí, on je průvodce, takže nám tam vymyslí program. Takže pojedeme do Tunisu a já na podzim letošního roku budu najíždět trasy a budu pořádat i po Evropě v Portugalsku právě. A zabudl jsem se tě opýtat u té Afriky, zpětně, to je k té Afriky, k němu. Kolko by si doporučoval právě 2000 na den jako budget? I teďka, když pořádáme to Maroko, tak říkám, připravte si 2000 na den, s tím, že určitě vám zbyde. Jasné. Ale mám za prvý já jistotu, že se vám nestane, že vám dojdou peníze, a zároveň vy máte jistotu, že vám nedojdou peníze. Jasné. A kolik to vlastně stojí celé? Hele, stojí to 59 900, takže nějakých kolik euro, nevím. Každopádně to si každý prepočítá, ale je to nejlacnější, čo můžeš mít s prievodcom, lebo vím, že robí aj Igor, pozdravujem ho týmto, ale ten chodí úplně někde jinde, viac ľudí chodí do tej Afriky, ale vím, že toto akože za tie peníze s Ondrom sa to fakt vyplatí. Kvalita, počet dní, zážitok, ten komfort, ako je to super. Preto ja hovorím o tých prachoch, lebo ja ti poviem jednu vec, ja by som uvažoval, jak práve môj divák, vieš, by si spravil, no dobre, OK, tak ja ti to zaplatím, ale koľko si mám za sebou zobrať, vieš? Prepočty. Je to 59 990 s tím, že teďka do konce května máme akci, že když to koupíš, nebo když složíš zálohu do konce května, tak máš 2000 slevu. Oh, já bych to hned vyšel. S tím, že pak říkám 2000 na den, ale je to... Určitě si zobereš za sebou. Ale je to prostě proto, abych já měl jistotu i vy, abyste měli jistotu. Určitě. Ale můžu vám zaručit, že si přivezete ty peníze. Se snažím jako... I právě dát předem itinerář, říkám přesně, je to pro začátečníky, jestli Jasně. někdo bude chtít jezdit v terénu, tak samozřejmě, tím, že my máme ten zájezd jako koncipovaný, my máme přesně danou trasu, Jasně. Všichni to vědí dopředu, všichni vědí zhruba tempo, jakým my pojedeme, tím, že to je pro začátečníky, bereme i třeba lidi, co by měli nějaký jako terénní skútry, jako jsou XADVčka, tyhle ty klidně můžou s náma jet, protože to je není skvěle, že to hovoříš, jak říkám, jede s náma, doufám, že s náma, Štěpáne, jede i velký Harley, takže i tohle to tam je varianta. Cena pohonných hmot, lebo tě si platí každý sám. V Afrike. Kolik to stojí? Tyjo, v Maroku je to drahý. Maroko je nějakých 35 korun za litr. Okay. Ale samozřejmě byl jsem tam před rokem, takže se to zase mohlo jako Jasně, rapidně orientačně, změnit. Je to vždycky orientačně. Ale když vemeš těch 2000 na den, tak tam, vlezeš tam vždycky. Tam máš všechno. Tam máš ubytování, jídlo i SIM karty i všechny tyhle ty věci. Okay. Takže není problém s datami, můžu se pozrát na Facebook, na YouTube. No jasně. My budeme mít nějaký balíčky i e-SIMek, že si to budete moct koupit rovnou od nás, takže tak, to skvělý. Zajistíme taky. To je skvělý servis. Som rád, že jsme doplnili tieto informácie, lebo jsme ich nepovedali predtým. A náhodou, teraz keď premostíme, Ondra robí totiž to aj motoakcie, mohol by si pozvať, neviem, či stihneme tu prvú, ale tu v září. V září? V srpnu. V srpnu. jo, jedna z dalších věcí, co dělám, tak je organizování akcí, s tím, že teďka nejbližší... pro vás, co to vidíte teď, protože jsme se shodli na tom, že to vyjde až později, tak je v srpnu, bohužel ještě nemáme termín, ten si musíte sledovat taky na mých stránkách Ondra Hipšer, na všech sociálních sítích, nebo potom na sociálních sítích ještě K2 Moto. A nezapomeň dát odběr. Protože s nima to pořádám. Pořádám svůj akci Adventure Days, no naší akci s K2 Moto, kde máme budoucí největší cestovatelsko-motorkářský projekt. Pri které ani já nebudem chýbat, takže ano, určitě dojde. Ano, přesně tak, kde budou akce, no, besedy, budou tam různý cestovatelé, kteří vám budou vyprávět o svých zážitcích, včetně Radima. Bulhar. Bulhara. Budou tam firmy, které vám budou ukazovat, kde si budete moct prohlídnout různý produkty, ať už právě výrobce šat nebo oblečení XS. Teďka jednáme i s prodejcem stanů, spacáků a těchto těch věcí. Budou tam testování snad největší flotila cestovních motorek, co vůbec zatím na nějaký akci je možný vyzkoušet. To bude strašně zajímavé. Od Bavoráku, Hondy, Aprilie, Moto Guzzi až po Hondu, jestli jsem ji už neříkal. A tam bude dvakrát. A tam bude dvakrát, dobře. Budu tam já samozřejmě. Bude to s dvěma přespáníma. První noc se spí v hotelu,
kdy si vyzkoušíme cestovatelský život v hotelu a druhý den se pak spí na louce, opečem si buřta, pokecáme u ohně a bude to fajn. Bude to určitě pecka, určitě dojdi, bude to stát za to. Jinak chcem povedat, že to organizuje tuto Ondra, takže popri tom, jak jazdí a běhá po celom světě, ještě dělá i tohle. Takže velmi pěkně děkujem, určitě to pomáhá každá takáto věc v komunitě. Boli jsme v Africe, boli jsme na Balkáne, chalabala, kde jsme ještě nebyli? Neboli jsme v Americe. Povedz mi, Ondra totiž to aj cestoval, teraz ne na motorka, ale to nehrá absolutně rolu. Veľa z vás do Ameriky plánuje, alebo ještě neboli, ale zároveň máme tu člověka, který prešel dost v Amerike, že? A mal dost akože tých zážitkov. Na čom si jazdil, čo si prešiel, jedeš? Vzniklo to tak, že já mám přítelkyni v Americe, takže jsem jel za ní. Jak se volá? Bára. Zdravíme tě, Báro. Takže jsem letěl za ní, půjčili jsme si minivana Dodge Caravelle. Mm-hmm. Pro mě jedno z takových těch jako fine out. A měli jsme vzadu spaní, takže jsme prostě vyrazili směrem z Los Angeles, jsme vyrazili směrem na San Francisco, který je moc hezký. Mě tam teda celý vlastně den provázela myšlenka, jaký to muselo být, když Alcatraz ještě fungoval, protože vlastně každý z okna koukal na Alcatraz, takže to muselo být na jako Al Caponeho. No, přesně, takže to jsem si jako říkal, to byla taková jako hlavní myšlenka, co mě jako utkvila. Mm-hmm. No, koukali jsme na ty autonomní auta, že jo, který tam jezdí jako Uber, občas na chodníku potkáš jezdící samotný košík, který veze zásilku. A ten Uber si vyzkoušel? Ne, mm-hmm. Nevyzkoušel. Ale prostě San Francisco mě jako bylo fakt zajímavý, jak já moc do těch měst nejezdím, tak tohle to zase bylo jako úplně něco jiného. No a pak jsme si dali vlastně, že projedeme většinu národních parků, takže jsme byli v Yosemitu. Já musím se přiznat, já jsem sledoval jeho příběh, já jsem to prežíval s ním, jinak jsem velmi rád, že toto sdíláš. No. No, byli jsme v Yosemitu, tam nás trošku překvapilo, že tam byl sníh, takže my jsme tam přijeli v kraťasech skoro a najednou sníh, takže -4, takže jsme si tak jako chodili procházet. Pak jsme jeli do Sequoia národního parku, tam zase generál Lee, největší Sequoia, nebo nejstarší Sequoia, teďka přesně nevím, prostě strom jako kráva. No, já vím, já jsem to viděl. Strom jako kráva. Já jsem se nechtěl, nešel ani vyfotit. Takže to bylo zase jinak zajímavý, tam jsme zase šli pěšky do kopce, no tam jsme se, vlastně nešli jsme pěšky do kopce, tam jsme šli z kopce z pěšky, nahoru jsme se nechali vyvízt zase nějakýma studentama. Mm-hmm. A právě jsme si to tam prošli mezi těma stromama. Užil jsi si to? Jo, bylo to skvělý. Tvoja první výlet do Ameriky? Jo, jo. Čo tě nejvíc zaujalo na té Amerike? Čo dneska, keby jsem ti byl Ameriku, čo se ti vybaví jako prvé? Vůbec, jo, to jsi mě zaskočil. Mm. Nebo jako možná jsem to měl čekat, ale jakože... Jako pro mě ta Amerika byla strašně taková, jakou jsem ji čekal. Prostě free, tím, jak jsem tam strašně strávil v autě, tak vlastně mě hrozně bavilo jezdit rovně. Jako to bylo úplně neuvěřitelné, jak vlastně mě to hrozně bavilo. Mm-hmm. Jo, samozřejmě, podíval jsem se na Route 66, což prostě pro mě byl jako velký dream. A bohužel teda plánoval jsem si i půjčit motorku na pár dní, ale to bohužel nevyšlo kvůli počasí, takže to jsme nestihli. Pro mě, já jsem si tam uvědomil, jak strašně nemám rád hlasitou hudbu, divoký město a tyhle ty věci. Když jsme byli v Las Vegas, tam jsem vydržel asi hodinu večer a šel jsem tak pryč. Také peklo to bylo. Přespali jsme a ráno jsme tam šli znova. Mm-hmm. Vyhráli jsme v kasínu $200, což bylo moc fajn. Solidno. Jo, a neprohráli jsme to zpátky. Ale jo, bravo. Reinvestovali jsme to, takže to bylo jako boží. A už jako třeba Grand Canyon mě tolik nezaujal, mm-hmm. ale je pravda, že my jsme tam byli v lednu, kde byly zavřený ty průchodky dole, takže jsme viděli jenom tu díru nahoře. Ale jsi jinak popravdě třetí, to ti hovím len já, čo mi pohojí to, že ho to moc nezaujalo. No, ale myslím si, že kdybych šel dolů, tak mě to bude bavit, mm-hmm. že kdybych šel ten hike. Tím, že jsme jenom koukali na ten kráter, tak my jsme tam dojeli z Las Vegas na východ slunce, takže to bylo jako fakt kouzelný, ale pak když jako jedeš po čtvrtý kolem té děury z každého různého místa, mm-hmm. tak je to samozřejmě zajímavý, je to jako hustý, ale jak jsme byli po několika těch národních parcích, tak už to nebylo takový, protože nás strašně zaujalo Dead Valley, který bylo zase úplně něco jiného, než prostě Yosemite, který je prostě takový Krkonoše, mm-hmm. obrovský. A zase ty Sequoia národní park byl zase úplně něco jiného, že to po každý byla trošku jiná. Ten Dead Valley, tam jsem si přišel jak v Africe chvilkama, tam jsou pouště, že jo, prostě Jasně. dole a tak.
No, tam nás bavilo to asi nejvíc Solný jezero, tam jsme se probíhali po Solným jezeře, to bylo skvělý, sežralo mi to boty. Povedal si ale strašně veľa krásných měst, které by si doporučil jako jedno. Určitě San Francisco a určitě Dead Valley. To tě nejvíc zaujalo z toho tvého tripu. Jo, určitě. A samozřejmě jako Route 66, protože určitě Route 66, ale mě hodně zaujalo San Francisco tím, že to je jako jiný město, než jsem kdy zažil, než jsem jako úplně viděl. A to Dead Valley bylo, že jsem, já jsem od těch věcí, jako já jsem nevěděl, kam jedem. Mm-hmm. Takže pro mě to všechno bylo jako novinka. Nové. Ty Yosemity byly takový Krkonoše, že tam jako rodiče jezdili s dětma a prostě bylo to spíš jako pro děti a pro lidi, kteří se tak jako jedou na výlet. Ten Dead Valley bylo fakt zase jiný svět, to zase bylo úplně co jiného. A splnila Amerika tvoje představy, když jsi tam jíšel? Jo, jakože pro mě to nikdy nebylo takový, že by to bylo jako wow, Amerika. Mm-hmm. Pro mě to byla další země, kterou rozhodně chci navštívit, mm-hmm. nebo jako minimálně Kalifornie, s tím, že nakonec jsme navštívili ještě Arizonu a Nevadu vlastně díky těm dvěma bodům. Ale určitě se tam chci vrátit a projet to pořádně, protože zase jako co se týče té Kalifornie, tak je to jenom malinká část celého USA a určitě se tam chci vrátit znova. Chcel bych se tě opýtat, veľa lidí tam nebylo a plánuje, alebo má o tom nějaké představy. Chcel bych se teraz tě opýtat, keď porovnáš těch lidí, určitě si se s nimi bavil, jedeš, určitě si se s nimi bavil, porovnat ich mentalitu s tou našou českou, slovenskou, evropskou, jaké jsou v tom rozdíly? No, je to absolutně jiný svět, mm-hmm. částečně. Za prvý tím, jak jsou tam hodně namixovaný lidi, tak se to tam rozhodně nedá jako dát nějaký mustr a podle toho jet, ale jasně. To je úplně stejný v Česku, úplně stejně všude na světě. Ale s těma lidma, kterýma já jsem mohl mluvit, tak prostě to jsou lidi, kteří jsou úspěšní, byli bohatý, měli kde bydlet, měli krásnou rodinu. Děti tím stylem, jakým se tam vychovávají, je zase úplně něco jiného než u nás. Rozve to. Jakom slova zmysle? Ty děti jsou sebevědomí, ty děti pro někoho možná jsou rozmazlený, pro někoho jsou možná nevychovaný, pro někoho naopak právě nejsou sebevědomí a je to jako v nich budovaný falešný sebevědomí. Já si to nedovolím soudit. Já si myslím, že to se jako rozhodne, až budou jako dospělí ty děti, jasně. Že prostě nějakým způsobem se vyvíjejí. Ale ty děti tam jsou daleko jako víc v klidu, mi přijde, než u nás. Bavil jsi se i s nějakým člověkem například v potravinách, alebo s někým? My jsme tam opravdu byli s Barčou spolu a moc jsme to jako nejeli v tom duchu. Víš, lebo já se tě chcem skoro opýtat to, že či máš z toho nějaký dojem, že jako dajme tomu, sú tam priateľskejší, alebo otvorenejší, alebo v takomto slova zmysle, že či vidíš ten rozdiel v tomto? Hele, když to srovnám třeba s Balkánem, tak na Balkáně si tě víc lidí všímají. Tím, jak je v Americe strašně moc lidí, tak tam spíš jako každý si jede na svém písečku. OK. A přijde mi, že to tak jako odděluje západ od východu. Mm-hmm. Že prostě na tom západě si každý jedeme spíš svoje a dokud nepotřebuješ pomoc, tak prostě si dělej, co chceš. To na tom východě jsou prostě všichni jako nějakým způsobem propojený a furt se jako snaží a jako na sebe koukají. Víš, že jako já jsem se v té Americe ani nevšímal, jestli na mě někdo kouká. Rozumím. Jestli tomu rozumíš, jo? Ale chodili za tebou i lidi sami od sebe? Ne, vůbec. To je například na tom Balkáně, víš, ta energie a tak dále, každý kecá, že tam jsem skoro měril. No ale dobré, velmi pěkně, děkujem. A jaký mal si tam nějaký zážitek, který by tě fakt, že jako, nevím, povedať šokoval, to je možno zle. No, když jsme vyhráli těch 200 dolarů. Já, OK, a na čem, na ruletě alebo na pokry? No, my jsme prostě zmášili tlačítko a automat nám to dal. Ale hovno, který stroj to byl? Pojď mi, já hrám iba ruletu, víš? No, ne, já jsem jako, když jsme byli v Las Vegas, tak říkám, hele, tak si musíme zahrát. Však jasné. A já jsem přesně chtěl jít na blackjacka nebo na něco takového. Ale my jsme, a samozřejmě si jako zkusit automat, že jo? Takže jasné. Jsme si vybrali pár dolarů a našli jsme si zahrát, no a nejdřív jsme zahráli a nemohli jsme nic najít, žádnou ruletu, nebo tak byli jsme tam dopoledne, že jo, nebo někdy kolem oběda, takže to živý rulety. To je jenom rulety. Gamblery, jak on nechce hrát. To by se zdivil, ale jako nějaká živá ruleta, nebo tak všechno to bylo jasné. Jako na počítači. No a my jsme to nemohli najít, takže jsme jako všechno prošustrovali jenom na automatech. A pak, když jsme se vraceli a už jsme šli jako pryč, tak jsme našli blackjack. A říkám, já si jdu zahrát.
No a šel jsem si zahrát, nějak jsem tam jako vyhrával, no a pak přišla Bára, takhle mi do toho klepla a prohrála mi $17. No a zážitek. A zbyly nám peníze, že už jsme si mohli zahrát jenom automat. No a to jsme tam asi třikrát klikli, pak Barča klikla a vyhráli jsme $230. No. Vidíš, že ona něco prehrala, ano, ale potom ano. Zarobila a pak jako... Jsi fakt skvěla. No. Ano, takže to se nám jako povedlo a já jsem celou dobu říkal, tyjo, to by bylo hustý, jaký to jako... Mně nejde o to vyhrát, ale já bych chtěl zažít, já bych chtěl vědět, jaký to je pocit. A říkal jsem, vyhrát $10. No a nám se tam najednou začali načítat čísla, že jo. Já to mám celý natočený, jak my se tam jako smějem úplně jako nemůžem dejchat. Jasné. A vlastně nám tam jako nabíhají ty peníze, jako jo. A pak jsme šli k té kase a oni nám je takhle dali, jako jo. A my jsme říkali, tyjo, pak se to stalo, jako. No, takže... jsme 10% reinvestovali jako správní investoři a všechny prohráli. To je skvělé. Ale zbytek jsme si nechali a pozvali a vlastně jsme uvařili té rodině, u které Barča bydlí, tak jsme uvařili večeři. No. To je skvělé. Když už jsme při těch prachoch, a veľa lidí by zajímalo porovnání ceny, ubytování, jedlo, cestování, benzín v porovnání s našimi krajinami. Čo bylo drahší a čo bylo, dajme tomu, lácnější? Tím se tak nějak dostáváme i k tomu, co mě fakt jako překvapilo. Mm-hmm. Tak my jsme se úplně nežnírovali, my jsme se to celkem fakt užili. Jasné. Takže jsme i ochutnávali přesně. Jasné. Ale na druhou stranu, jako ani jednou jsme nebyli jako fakt v restauraci, protože to bychom se tam asi nemohli dovolit. Čiže jako, ceny v restauraci ceny jsou větě, jako no, extrém. Tam jako, no extrém, prostě musíte s tím počítat, větě, že jako, no, je to tam drahý. Když to vemu, byli jsme tam na snídani, v takovém jako řetězci, jmenuje se to IHOP a za snídaní jsme tam dali 1700, jo, což jasný, najedli jsme se, ještě nám zbylo na večeři, ale jako, aj keby, jako furt no, to bylo jako celkem drsný. No, ale pak, je když... to velký, prepáč, velká priepas mezi cenami reštaurací a supermarketom, jasné, ale je to velká priepas, lebo někdo mi hovoril, že naopak tie potraviny některé jsou lacnější než to. Je to pravda, alebo? Já si to moc nepamatuju, upřímně. Mm-hmm. Já si to moc jako takhle kus od kusu nepamatuju. Mně to fakt si to nepamatuju. Okay. Teďka, jako... Coca-Cola, kolik stál? No to právě si nepamatuju. Já jsem myslel, že ty rád Coca-Colu piješ. Ne, nebo jako jo, ale nebo ne Coca-Colu, jako, že limonády mám rád, ale nějak jsem to jako neřešil. Já jsem si koupil 7-Eleven jejich velký kelímek. Jasné. A vzhledem tomu, že jsem ho platil ještě s něčím, takže si nepamatuju, kolik přesně stál ten kelímek. Na ubytování se pýtat nemusím, alebo jste spali v autě? Jednou jsme spali v hotelu. Okay. Jednu noc, protože jsme už chtěli do sprchy. Takže jsme jednu noc spali v hotelu a to stálo nějaký 2000 na noc. Mm-hmm. Pro dva. S tím, že to byl takový ten klasický postel snídaně. Mm-hmm. Něco jako jsou Ibis Atlantis ve Fresnu, kousek od Yosemitu. A jinak jsme měli prostě půjčený auto, to stálo, tyjo, teďka bych nakecal nějakých $700 na těch 10 dní. Ne, to je super, tyhle ceny jsou strašně zajímavé pro lidi, lebo oni si to vědí potom porovnávat, no. Urobit nějakou představu. To, kdybych věděl, že se mě na to budeš ptát, tak si to připravím, protože já to mám rozepsaný být... doma, víš co? A ok, no, takže... potom mi to pošle, dodatočně to dáme do podcastu, no. Ale ide len o to, vieš, lebo veľa ľudí si ten budget pripravujú na tie cesty, určite, plánujú, no. Tie prachy sú fakt pri tom cestovaní u každého nejakým spôsobom zaujímavé. Jo, tohle to ja řeším jako hodne často a zatím sa mi osvedčilo, když počítam 2000 na den. No jasne. Takže sa trefím. Ondro, kam vyrážeš teraz? Ja to viem, ale povedz, čo plánuješ ďalej? Za 14 dní, za 3 týdny vyrážím Skotsko, Irsko, Velká Británie. Potom, co mi nevyšel Island, na který jsem se chtěl vrátit, protože už jsem tam jednou byl a strašně se mi tam líbilo. Protože samozřejmě jako po Ukrajině a Rusku, stejně jako po tureckých zemětřeseních, tak ani Island se nevyhnul mýmu prokletí a nic se mu tam nestalo, takže mi tam bouchly sopky, nebo bouchla sopka a zdražili mi jízdenku na loď tak, že se mi to nevyplatilo, takže jsem nakonec si řekl, že pojedu tam, kam jsem říkal už strašně dlouho, že bych jel, a to je Skotsko. Mm-hmm. Mým cílem je na severu Skotska poloostrov Applecross. Tam se hrozně těším. Mám tam i jako známý, takže se těším, že si tam budu moct odložit motorku, budu si moct vyrazit. Chci právě vzít jenom baťoch a jít si prostě projít. Mám to fakt jako naplánovaný hláže, pláže. Motorku si tam posíláš, alebo jdeš po vlastní ose? Jedu po vlastní ose. Do Anglie je to 1000 km, takže to neřeším.
Pojedeme po vlastní ose s tím, že samozřejmě stejně jako každý rok se mnou prvních pár dní, nějakých 5-6 dní pojede táta. Nejspíš s kamarádem, takže to máme takovou jako naší tradici, že vždycky nás... To jsem se právě chcel lopítat, toto je ale super. On ti chodí aj naproti, že? Keď se vracíš. Jo, jo. Toto je pecka. No, loni jel, no. A letos předpokládám, že taky. S tím, že letos bych chtěl udělat nějakou akci, protože loni se tak jako spontánně vymyslelo, že vlastně když jsem se vracel, tak se uspořádal v Písku prostě sraz lidí, kteří mě sledují na sotkách a nakonec se tam sešlo asi 30 lidí, takže to už je něco takového. Lubí se mi tato podpora. Nějakého 2. srpna, až se budu vracet, tak tohle to určitě na svých sítích zase vyvěsím, že bude nějaký sraz. Ale letos bych to chtěl nějakým způsobem spojit, že se třeba 3-4 dny, než se vrátím, sejdeme třeba ve Francii s částí lidí. Mm-hmm. Kdyby někdo chtěl jít se mnou, už třeba právě, že plánuje se mnou jít do Maroka, chce si to vyzkoušet, jestli opravdu jsem ten pravej. Je teda pravda, že uzavíráme prodej koncem, na, od 31. července. Prostě. Jasně. Koncem července se uzavírá prodej, protože pak srpen budeme mít na přípravu. A jak už jsem říkal, ještě tam doplním informaci, tím, že se jede na svých motorkách, tak bude určitě povinnej, a ten tam máme v podmínkách, povinnej sraz v srpnu, který bude dostatečně dopředu ohlášený. Že se všichni sejdeme někde v Čechách, pojedeme na nějaký výlet, protože chci prostě fyzicky vidět ty motorky, abych měl jistotu, že... Bavíme se o technickém stavu. Ano, přesně tak. Nejde mi o to, co to je za motorky, jde mi o to, aby se náhodou nestalo, že prostě slyšel jsem už i o případech, že prostě na zájezd přijel člověk, který mu tekly vidle. Jo, prostě, abych měl jistotu, že si zkontroluji všechny ty motorky a případně se s každým domluvím, hele, tady máš prostě, já nevím, přesně, kapeti z toho volej, máš ještě dost času to opravit. Toto je jinak fantastická věc, nelen, že berte to tak, jak kontrolu, ale takisto, jak já jsem hovoril na začátku vám, asi nepojdeš asi do Afriky s tým, že nemôžeš predať všetko, on vybaví a tak ďalej. Lebo treba si uvedomiť, že tam bude v jednom tom sobě 8 lidí. 8 lidí. Ty keď to zanedbáš, nelen, že sa ti to môže stať tebe, ale si zober, že ty 6, ďalší 7 na to doplatia, lebo budú musieť riešiť tvoju motorku. Určite sa to práve touto kontrolou nestane a keď náhodou by Ondra a jeho tým niečo našiel, tak ti to určite doporučia opraviť alebo dať do poriadku, aby si išiel s bojaschopnou motorkou. A vlastne tým pádom eliminuješ prípadnú nejakú komplikáciu, ktorú ti garantujem, že sa nestane. Píš mu, volaj, chod do Afriky. Počúvaj ma, Ondro, ideme už do finále. OK. Toto dávam každému. Čo si myslíš o elektrizácii? Ja si myslím... Skrátke teraz. Ve skratce, dobře. Stejně to nedám. Ale ja na tohle to mám názor, ktorý možná spousta ľudí... Jako... Tvoj. No, vem to inak. Já si myslím, že ať si každý dělá, co chce. To je vlastně můj názor. Ať mě rozčiluje, když se jedno protěžuje před ostatníma, když mi není nikdo schopný 100% říct, že to tak je správně, s tím, že já nemám vůbec nic proti elektru, mám něco proti tomu, že někdo zakazuje ostatní. To je můj názor. Já úplně v klidu budu mít do budoucna autonomní auto, který mě odveze z bodu A do bodu B. Mm-hmm. A úplně stejně budu moc rád mít doma 8válcový auto, kterým se pojedu projet o víkendu. Klidně zaplatím 120 korun za benzín, protože prostě pro mě to bude ten koníček. Ale úplně stejně budu chtít mít svoji motorku. Jestli na elektriku, jestli na plyn, nevím, na cokoliv. Vyměnil by si benzín za elektriku? Na motorky? Víš si to představit? Jazdit si? Asi jo. Hele, jakože tak si ho pustí v reprácích. Tohle to není o tom. Jako samozřejmě, baví mě to na motorce, ale baví mě to na motorce. A jestli jezdí na elektriku, nebo jestli jezdí na cokoliv jiného, to je to o tom pocitu na té motorce. Ale v tuhle chvíli ty elektromotorky jsou k ničemu. Teďka skutry ne, ale elektromotorky jsou pro mě v tuhle chvíli k ničemu. Ať už dojezdem, ať už prostě vším. Jasně. Ale prostě když do budoucna prostě bude motorka, která bude splňovat parametry, které já chci, proč ne? Mm-hmm. Ale vadí mi, když to jako... Že jenom to. Když se z toho jednoho dělá to protěžovaný a v ostatní se zakazuje. To mi vadí. Akože keď sa to raz opýta niekto mňa, tak odpoviem vlastne túto pasáž, určite s tebou súhlasím, že to sa ani nepáči. Ja tiež proti tomu nič nemám, ale mám proti tomu, že povedia iba to a to ne. To je prúser. OK, veľmi pekne, ďakujem, to bolo super.
Ondro, milujem prírodu, ty tiež. A kde si zažil tú najväčšiu neúctu k prírode a vysvetli divákom, jak to tam vypadalo? Utkvěla mi v paměti Makedonie na Balkáně a samozřejmě Afrika. S tím, že v Maroku tolik ne, Maroko je hodně civilizovaný, sever je vlastně taková horší Evropa. Vlastně vím, kde mi utkvěl největší bordel a kde jsem ho spíš jako nečekal, a to bylo Palermo na Sicílii, kdy jsem přišel do obchodu a tam byly vyházený regály a tak. Samozřejmě, když jdeš v Africe, tak prostě tam... Skoro myslím tu přírodu, víš? Jasně, no proto jsem přemostil do Afriky. Jasně. Protože tam samozřejmě to asi je jako nejhorší. Ačkoliv na to Balkáně je to taky velký průser. Cho, kde v Bulharsku vůbec, ale to je jedno. Ale povedz mi tu Afriku, opiš to, aby ten člověk si nemyslel jen pojem bordel. Co to znamená? Hele, oni v Africe nejsou zvyklí vyhazovat věci do koše a nějakým způsobem třídit, nějakým způsobem fungovat spalovny a tak. Oni prostě to hodí kam chtějí, pak si jede svozový nějaký stroj, ten to všechno odveze za město a tam to zapálej. Mm-hmm. A to je zbavování se odpadku. Takže to tam smrdí, jsou tam hromady jako ohořelých věcí a prostě ty projíždíš jako bordelem, opravdu bordelem. A opravdu si představte úplně všechno, petflašky, cokoliv prostě vás napadne. A tam to takhle prostě je. Jasne. Tam i když je, třeba viděl jsem vesnici, kde byla popelnice, ale ona byla prázdná. A všechno prostě, ostatné bylo na zemi. A tam to asi není ani o tom jako zlobit se na ty lidi. Oni to prostě neznají, neumějí, nechápou. Myslíš si, že by to by trvalo generace těch dětská? Jo, určitě, určitě. Zase třeba máma se teďka vrátí z Japonska a tam zase jsou zvyklí, tam nejsou odpadkový koše, protože vyhodit odpadek je domácí záležitost a oni si to nosí všechno domů. Okay. Jo, prostě... Jasně, něco úplně jiného. Je to každý krajinej mrav prostě a bohužel ta Afrika je za náma. A i ta Asia je, ale... Ano, tam jsem nikdy nebyl, takže no, to nemůžu... To je taký odpadkový kožlen. Já tím chcem ježiť, jsem strašně rád, že si to takto povedal, lebo já tím chcem skoro dát takovej odkaz, aby si lidi uvedomili, že keď pojdu do tej prírody, aby fakt, už keď máš ten vajgel, a už si ten frajer, ktorý si to nevydrží, tak si ho zober domov, alebo tú plechovku, alebo niečo. Vyhod to na to, sú tie popelnice, aby sme sa jedného dňa tam nedostali, lebo ako je to príšerné. Ja to neznášam. O to skorej napríklad si zober, neviem, jak to je v Čechách, ale ja po ľuďoch berem pneumatiky po cestách. Aha. A víš proč? Lebo podľa mňa, to sú podľa mňa prasata, ale teraz ja urážim prasata, ale, a tým by som chcel strašne poprosiť ľudí, aby sa v prírode a v lese, aby ste sa chovali ako zvieratá, lebo ak sa budete chovať ako zvieratá, tak les bude čistý. Keď nájdeš odpadky, tak sa nechovali zvieratá, tak sa chovali ľudia. A preto beriem tie pneumatiky, lebo ja nechápem tú demenciu, jak niekto to tam vyhodí. Ja si neviem predstaviť, ak by som sa pozeral do zrkadla. O to skôr je, že u nás máš zadarmo, ty môžeš prísť do hociakého pneumatického servisu a zadarmo im to dať a ono to ide na recykláciu. Ja som sa veľakrát zamyslel tú motiváciu toho človeka, že ide v tme alebo niekde sa zakempí a vyblve tam tie pneumatiky, odpadky a ide preč. Ja prevejším, kolikrát som v živote videl odhozenou pneumatiku. Aha, tak to žiješ asi v inom svete. Poď ku nám na Slovensko. Každopádne, ja tohle proste, vieš, ako snažím sa tu dať nejakú message, aby tí lidi proste, keď už ideš do tej prírody, treba si uvedomať, že ty si na návšteve. Jak sme sa myšli, videli sme tu veľa sern a tak ďalej, sedíme tu a tak ďalej, aj keď sme tu v motorkách, mi niekto by frfla, fakt je to tu povolený, každopádne, nikdy by som si nedovolil túto vyhadzovať nejakým spôsobom odpadky, o to skôr je, že tu, my sme na návšteve niekoho, je to domov veľa zvierat a tak ďalej, a ten les tu bol predo mňou, bude tu po nás, a prostě nechovajme se jak hovada. Já bych tomu tomu doplnil, jak jsme dávali různé rady začínajícím cestovatelům. Mm-hmm. Nezapomeňte si odpadkový koše. Přesně tak. Prostě vemte si pytel, přivažte ho k motorce a nebo dojděte do první popelnice. Je to přesně opravdu tak. To nejjednodušší, co jde. Nezabírá to vůbec nic a opravdu potom má spousta lidí menší problém vás nechat kdekoliv přespat a podobně, protože prostě když neděláte bordel, tak vlastně proč by vám někdo neříkal tady nespy? Přesně. Jo, je to v tomhle s tom duchu. Od toho tady prosím vás máme odpadkový koše, který my s Karlem na každý zastávce vysypeme. Rozuměli? Určitě, jednoznačně to musím potvrdit. Sám nosím sáčky, takže všetko prostě, aj tuto, keď jsme mali těto běry rádory, vždycky si to všetko odložím, najdem prvou popelnici, jinak aby si je možno vedel, na to ta popelnice slouží, a ne les a tak ďalej.
Takže fakt to neberem na ľahkú váhu, ja mám chápu, z toho mladé. Keď ja prídem do lesa na nejaké krásne místo, ja vám ho ešte natočím, jak to tu krásne vypadá, keby som tuto našiel odpadky a tak ďalej. Vieš, ja uvažujem potom na tým človeku, že fakt došiel sem, užil si to, víš, a vyšpinil sa a ide preč. Ako, a máme nádherné dve krajiny, Európa je krásna, ale bude krásna jenom dovtedy, dokým si tú prírodu budeme vážiť. Aby sa to nestalo jak v Africe, alebo Ondro, kde hovoril, kde všade bol. Veľmi pekne ďakujem, že si toto povedal. To som veľmi rád. OK. Aké pneumatiky obúvaš? A koľko si maximálne na nich dal? Hele, ja som teďka poslední cestu sem jel Metas E07 plus Dakar. Teďka teda som nejak zjišťoval a už to není E07 plus. Mají nejaký nový název, nepamatuju sa. S tím, že ty Dakary jsou boží, ačkoliv se dočtete, že nedrží na mokru a že jsou jako zpevněný, ale na té silnici nejsou tak jako dobrý. Já jsem jezdil v dešti, jezdil jsem rychle, jezdil jsem v Africe, v horku, dali 14,5 tisíce kilometrů, v životě mi neuklouzli. Buď to jezdím extrémně opatrně, nebo prostě mám štěstí. Ale já bohužel mi teďka nestihnou přijít do odjezdu, takže jsem si objednal znova E07 plus klasický, ale budu obouvat vlastně jenom tohle z toho, protože... Jsi s tím spokojný. A to, absolutně. Lebo toto jinak já strašně mám rád. Já moc nepozerám marketingové těto keci, ale keď to někdo poví, jak ty, si zober, že on to vyskúšal v Afrike, prešalo mu a tak dále, takže to máš úplně z prvej ruky. Takže neurobíš určitě chybu, keď to obuješ. Dokonce Ondra ma tak inspiroval, my už jsme se bavili aj předtím, já jsem chcel Karo 4 vyskúšať, já ji vyskúšam, ale určitě vyskúšam tieto mitasky, lebo nemám s nimi skúsenosť. No a Ondra je perfektná vzorka na to, že mi poradil. Díky moc. Poměr cena výkon je prostě jako fajn. A za ty peníze prostě. Já to zase... Určitě. A zase já nejsem žádný závodník, jo. Ačkoliv teda jako světý to mám celkem hezky, tak... Jasně. Tak když si vem, byl jsem přeložený jako kráva a... Při 14 zapol, jak vypadaly tě pneumatiky? Hele, já jsem je vyměňoval s tím, že jako... Asi by do Česka z Portugalska ještě dojeli ty 3000 kilometrů, nebo kolik to bylo. Ale už jsem to vyměnil za prvý, abych neměl úplně... problémy někde v Rakousku, když, že už to bude trošku víc světý. Myslím si, že spousta lidí by na tom ještě jezdilo spousty kilometrů. Dráty tam neboli. Ne, rozhodně ne. A já mám ještě jako problém, že já tyhle ty odhady neumím, takže třeba na Vresisu, když jsem mi právě sjel do drátu, tak jsem si myslel, že to ještě dojedu až do Evropy. Mm-hmm. A tady možná by mi někdo řekl, že bych na ní najel ještě další 10, jo. Jo, nevím. Jasně. To bude časem, jasné. Druhá věc byla to, že já jsem si celou Afriku vez pneumatiky, který mám teďka vlastně obutý, to jsou ty klasický E07+, mm-hmm. A ty jsem si vez sebou a bylo mi blbý přijet zpátky s pneumatikama. Jak myslí na lidi, co si budu myslet. Počuvaj ma, Ondro, bolo to neskutočný rozhovor, teraz mám pre teba 4 rýchle otázky, okay. Na ktoré chcem 4 rýchle odpovede. Kdo je pre teba motocestovateľ? Bacha, teraz spozornili všetci. Stručne. Každý, kdo vyrazí na motorce kamkoliv. Perfektně. Kdo je pro teba motorkár? Každý, kdo jezdí na motorce. Aha, i takže... skuterista. Jasně. A to jsem dal zase jinému hostovi. Vidíš rozdíl mezi motorkárom a majitelem motorky? Lebo, víš, motorku si může koupit každý? Já neškatulkuju. Prostě když máš rád motorky, tak jsi motorkář. Jako můžeš být motorkář a nemít motorku, podle mě. Hovoril jsi, že máš rád auta, že jsi autička. Mm-hmm. Povedz mi to nejlepší auto, které kdy vyrobili pro Ondru Hipšera. Dodge Charger, teďka novej. OK, bravo. Ne ten elektrický, ten 8-valcový. OK, jasné. A do budoucna třeba ten elektrický. A v minulosti máš nějaké auto také vysnívané, kdy jsi byl děcko? Asi starý Mustang. A nebo nějaký Defender a podobně. Mm-hmm. Víš nějaký vtip? No, znám jich spousta. Dalej. Ale máme zakázaný říkat. Tu ne, tu jsou právě naopak povolený. Tak jo, tak především který z nich říct. Asi nějaký krátký, víš? Ne, dlouhý a sprostej. Sprostej neznám, ale dlouhý. Dělá si prdě, řekni ne, jak se sejdou ty dva chlapy v hospodě a jeden říká, jo, ty máš zajímavou šálu, co to je? No, to je jezevec. Jo, a kde jsi to sehnal? No, musíš najít děuru, do ní uděláš hů, on vystrčí hlavu, majzneš ho něčím po hlavě a máš šálu.
dobrý, to zkusím. Za měsíc se potkají znova na pivu, on už má šálu, že jo, a ten druhý má kožich. On říká, ty máš kožich, to je medvěd, pozor, to je. To musíš si najít velkou tyč, velkou díru a uděláš hu, vystrčí, majzneš ho a máš kožich. No, půl roku, rok se nevidějí, za nějaký rok a půl se sejdou znova v hospodě, ten druhý přijede na vozečku, obmotaný všema mumie a ten jeden mu říká, co jsi dělal pro Boha? No, já jsem šel na toho medvěda a já jsem našel jeskyni, tam jsem udělal hů, ozvalo se hů a přejel mě vlak. Já ten tě poznám, ten je skvělý. Od Izaja, že? Ano, asi jo, já nevím. Ano, já jsem ho počul od něho, ten je skvělý. Velmi pěkně děkujem, Ondro. To si prvý, který toto dal. A ještě, keďže je to také, je to vlastně pre nás motorkáro, okay. Jsem rád, že je to takéto uvolněné. Máš aj z cestovania nejakú zábavnú historku. Viem, že ich si je veľa, ale takú, že si sa vyslovene krčoval, že niečo bolo vtipné, buď si videl, alebo tebe sa stalo? Ja nemám, ako asi mne teďka nenapadá žiadna takováhle historka. Jasné. Ale mám historku, ktorá sa krásne pojí k tomu, jak si říkal, proste nebojte sa, vyražte. No. Ja když som vyrazil poprvý na Balkán, tak som první noc, kdy som spal úplne sám v kempu, som spal v Maďarsku a ve 4 ráno mi probudili výstřely. A prostě týpek ožralý začal střílet z brokovnice do vzduchu. Okay, a takhle začalo moje cestování. Takže mně to přijde jako dneska už vtipná historka. Je, jaký rok to bol? 2021. Čiže ty si začal cestovat nedávno? Jo, jo. A, okej. Okay. Mně je 23, kdy jsem měl začít. To je, no, to nevím, ale no, fajn, no. Jakože dosi toho stihl. Takže vlastně jako nelekněte se prvního průsadu, který vás fakt vyděsí. Jako. Ale toto je jinak, všetky ty historky, které máš, tu databázu těch historiek, či už z Afriky, či už z hocičeho odjedla, povystřeli, jsou len vďaka tomu, že si vyrazil na ano, cestu. Stále je to o tom istom výraz a určitě budeš mať historky aj ty. Každopádně, za toto velmi pěkně ďakujem a je tu úplný záver. Okay. Čo pre teba znamená jazda na motorke jedným slovom? Iba jedným. Ondra Hipšer. Klid. Klid je tvoje slovo. Bravo. A teraz máš minutu, teraz to sú keci. Ono by to bolo nefér. Igorovi hovorí, máš minutu a ten začal. A to bolo tak dojemné, to bolo fakt fantastické. Takže, prosím ťa, chcem ťa poprosiť, aby si povedal našim divákom, ktorým veľmi pekne ďakujeme, že ste pozerali a že ste boli pri nás. Dúfam, že sa vám to ľúbilo. Chcem poprosiť, aby ty sám za seba, za svoje meno, si povedal nejaké posolstvo. Nemusí byť o motorkách, nemusí byť o hocičom, nemusí byť minútu, kľud aj 5, koľko chceš. Pošli niečo do vesmíru bez ohľadu na to, čo to je. Ondra Hipšer. Ja vás jenom poprosím, ať sa vykašlete na to, odkaď kdo je, kdo jakou řečí mluví. Když sa všichni budeme chtít dorozumieť a budeme chtít si rozumieť, tak pokud budeme k sobě tolerantní, tak si budeme rozumieť a... Já ze své zkušenosti to takhle mám, prostě když se s někým chcete domluvit, tak se domluvíte. A je úplně jedno, odkaď jste a jakou řečí mluvíte. Krásně to vyšlo, vybila se kamera. Ale iba jedna. Velmi pěkně děkuji, Mondo, že jsi tu bol. Velmi chcem poděkovat, že doběhol na rozhovor. Jak si hovoril jinak tu historku z Balkánu, jak si tam išel a s tou brokovnicou, já mám těž jednu fantastickou. S Luide Funesom, s Funesom, Četník, veď si to určite videl, z Bosny a tu si nechám na jeho akcii. Takže keď ju chceš vypočuť, tak určite tam dojdi a ti poviem takú istoku, že budeš rozsekaný. To nevymyslíš. Každopádne som veľmi rád, že si sledoval, nezabudni dať odber, nezabudni dať odber nemu, nezabudni zbehnúť na jeho Instagramový profil s jeho menom, ale určite to máš aj v popise, takže si to tam určite pozri sa, kde všade bol, tie fotky sú nádherné, stále tam pridáva nový content, ale chcem ešte povedať, že beriem ako záväzok ten tvoj podcast, tak som veľmi na to zvedavý a ten jeho podcast a všetky informácie ohľadom Afriky, lebo inak chcem ešte jednu vec povedať, ono sa môže stať, že nás niekto pozrie aj o 3 roky. To znamená, jestli je ten minulý čas dobře, když se to stane v budoucnosti minulosti, která byla ovlivněna něčím z budoucnosti. Jak přecházení do budoucnosti. Nechceš si říct nějaký poselství? No, já až keď ma raz ty pozveš. Zatiaľ to dávám hostem. Každopádně chcem tým povedať jednu vec. Ak by ti náhodou tá Afrika utiekla, aj ďalší rok bude, tých projektov bude stále veľa. Ondra je strašne aktívny. Klobúk dole pred ním, podpor ho. Aj toto video je robené nám, motorkárom, ale aj milovníkom, cestovateľom alebo ľuďom
A som veľmi rád, že si strávil čas, že si pozeral, že si na nás pozeral, že si počúval nás. Dúfam, že ti to aj pomohlo, bolo to strašne zaujímavé. Ani som nečakal, že toľko toho prejdeme, vlastne skoro celú planetu. Maj sa krásne, nezabudni dať odber nemu a veľmi pekne ešte raz ďakujem. Díky, Ondro. Díky moc. Čau. Čau, čau. Ja to dal presne tak. Sme úplne na závere a tak jak každému inému hostovi, ja som veľmi rád, že Ondra dneska došiel, pochopiteľne, ale ja si tento dneskajší deň nechcem len zapamätať na videu, lebo bolo mi super s tebou a strašne veľa som s ním prekecal aj mimo kamery. Ondro, bude mi veľkou cťou, keď mi dáš podpis na helmu. Aha, tak jo. Tu mám Jarabku, mojho kamaráta. Áno. Tu mám Igora. Áno. Toto je tvoje miesto. Tak jo. Veľmi pekne ďakujem. Díky moc, kamaráde. Tomu sa hovorí srdcažina. Veľmi pekne ďakujem, že si tu bol ešte raz. Ja moc ďakujem a myslím si, že sa s Bulharem nevidíme naposled a určite ho sledujte. Čau, čau. Čau. Ondro, koľkej sa mi do očí. Tohle sa ti zaotočí. Toto budú pekné vystrihovanky. Víš, mne by to nedalo. Mne sa to strašne líbilo. Čo ne, ty píčinu? Seš celou dobu, ja, a pak, víš, Ondro. On umřel přirozenou smrti. Vážne, on umřel přirozenou smrti. Ja som ho nezrazil schválne, on tam skočil. Ježi do naši fanovci. Ondro. Zlebo, že už ja si to úplne tak zneúctil tú situáciu, že už sa nikdy nenaladím na to. Neho, levý král, inak to ma vždycky dostane. To. Levý král, keď ten Mufasa tam ide pre toho Simba, do toho idú toto, ja som hotový. Ja keď bol remake v tom kine, ja som tam bulil, jak mali toto. Ja sa taky nemýju. Ja môžem ísť, ja sa nebojím v Albánsku, ja sa nebojím nikde. Ja brečím u Alvina Čipmanku. Aha, no, a ja Levý král, to je proste môj, inak dokonca to bol môj prvý film v kine, ešte ten prvý. Dobre. Ondro, je tu úplný záver. To nedáme nikdy, to sa nedá. Už sa smieš, vole. Ondro. No, ja skúsim poker face. Ne, ty ho neskúšej, vole. Ne. Tam, že som v tom rozpoložení na to. Ja ho tu nechám. Ne, inak to robíme. To prvé bolo lepšie. Ja som zabudol, čo hovoriť. No, dobre. Nenakoplo ťa to? Ne, na mne tohle to nefunguje. Jaj, okej. Okay. Mne to chutná, ale... Na budúci donesem rakiu bulharskú, toto budeš tančiť. No jasné, ale... to kde by si kecal, že ne, tak to bych ti nevěřil. Ale ty seš ešte jako extrém. Ty seš Balkánec jako s Moravou. No tak to je úplný masakr, no jasne. To King Kong v téhle dimenzii. Všetci tam robia, vieš. A majú hovno. A z toho hovna ti dajú. Toto nájdeš len tam. Preto je taká exotika pre mňa stále ten Balkán, že to je také nepoškvrnené. Že tam ich neohríš prachami. Neohríš ich Mercedesom. Tam ťa každý vzjebe, tam nikoho to nezajíma. Ale keď máš dobré srdce, tak každý ti dá, ale nič nemá, aj z toho ničoho sa rozdeli. Ten urobí šalát, tam si dajú rakiu, ale oni rozprávajú o tom, aký malý deň a sú spolu. Mne to stále, a kúkajú na more, vieš, ako pre mňa je to tak, toto je pre mňa Amerika v noci. Není Bulhár, ktorý by nebil. Že Bulhár je lepší než David Copperfield, lebo on zarobí 5 eur denne, ale minie 10. Nikto nevie, jak to urobí. A každý večer majú do prdele, majú srbskú, jak sa hovorí, hostinu, srbskú svadbu. Je 6 susedov, inak toto je len na Balkáne, 6 susedov. Každý má hovno, ale každý večer sa stretnú a majú také hody, že keby ty si tam došiel, ty budeš tam do prdele, jaký Balkán, jaká chudoba, ale tuto žijú a králi. Lenže, tento zabije zajaca, tento zabije sliepku, ten donese rakiu, ten urobí sír, ten zoberie paradajky a urobí šalát. Všetko dajú na jeden stol a zrazu tí ľudia oslavujú, aký by zajtra nemalo byť, vieš, a z toho mála, proste, to mi je strašne sympatické. By si byl parťák do boju, ako to, ako, ja mám takových, co vypijú jedno pivo a... Takže ja dokážu byť 2 měsíce fakt úplne sám. Ale potom si prostě stoupnu a dělám a bez jakýkoliv trémy prostě si stoupnu před lidi a jsem středem pozornosti. By to je skvělé. Jsem si nenarodil, proto být kámoš s každým, já to mám uprdele. Počkáme na polnoc a budeme v moři plavat po té Elize, ale tam jsou žáloci. Není problém, dneska spěj a idem a blbosti, víš, jakože nezmysly. Albo prší a pojďme se koupat do něcého. A ja vždycky kecám také, že mokré mu voda nevadí, už vždy jsem mokrý, jak čijeme, to je jedno, či jsem vo vodě, alebo ne. Ale když já se stůl sám, tak tí lidi, ktorí majú tuhle krvní skupinu, si mňa aj tak nájdú. Yeah. A žiadnu kameru, serem na celú kameru, to môžem celé vymazať, aj mi to jedno. Ja som rád, že som tu dneska bol s tebou, serem na celú kameru. Je to možný, tak nejaká... Víš, co myslím?
je to možný, tak já někam odjedu. Jasně, toho by se nebal. V tom případě toho by jako, se... Ty nejhorším to natočíme ještě. Jasně, no, není problém. Za tebou, kamaráde, půjdu hocikde. Dámy a páni, chlapci a děvčata, víš? Ale... Dámy a páni, chlapci a děvčata. Dámy a páni, chlapci a děvčata, Ondra Hipšer. Ahoj.